Je to tady. Tak zdar, Karle. Zdar. Kde to vlastně, kde se to vlastně nacházíš? Nacházím se doma u sebe na vesnici na konci světa mezi vesnicemi, který jako vždycky říká mistr Hlad, který už se nepamatuju. Něco jako Jabluňkov a něco vždycky říká vtipnýho hrozně. Jo, a ty můžeš říct, co je to za vesnici, nebo je to tajný? Bojíš se, že by tě fanoušci vyhledali? Podle mě je to tajný, protože moji fanoušci by mě určitě našli. Když ta vesnice má jako název, který asi 8krát v republice, tak podle mě by to vypátrali rozhodně. Jo. Tak jsem rád, že jsi znal pivo. Jdu si tady s tebou čuknout. Nazdar. Na zdraví. Jsi druhý host podcastu, který jsem vlastně ani neplánoval. Vlastně jsem neplánoval, že bude existovat, a ani jsem neplánoval, že se bude konat dnešní relace. Padly mi všechny dnešní programy, jak jsem se na to vzpomněl. Hele, já mám jako teorii, proč si to vymyslel, tenhle pořad. A není úplně komplikovaná, no podle mě kvůli Torinovi. Podle mě tě bavilo být u Torina jako host a řekl jsi, proč tohle neděláš s jinýma lidma? To ne. Ne? Ne? Okay. To vzniklo tím, že nás bavilo kecat při ožralí. Tak jsme to natočili a pak nám přišlo škoda to zahodit do hojzlu. Jo. Ale samozřejmě určitě k tomu pomáhá ta karanténní situace, kdy prostě máš spoustu večerů, kdy jenom sedíš na prdeli doma. Já můžu vlastně prozradit, že dneska je pátek večer. Celý město je doma v karanténách, jenom vedle mě tady nějaký mladý sigři vedle v bytě dělají bordel, dost tím závidím, ty vole. Říkal jsem si, že se jim krešnu na party a chytím covid, ale pak jsem si řekl, že radši zavolám tobě a zeptám se ti, jak se máš. Mnohem horší zábava tohle. Hele, mám se krásně, protože do práce, nebo jako home office je plný polní, takže jakoby můžu jako doma, můžu jet svůj režim, můžu psát po nocích, takže jsem happy. No ten režim mi musíš vysvětlit. Samozřejmě ve 21.40 jsem se bál, když jsem ti volal, že tě zbudím a smutný je, že jsem tě opravdu zbudil. Respektive, ne. Že jsi si vstával. O 5 minut asi, hele. Můžeš lidem vysvětlit, já vlastně asi můžu předem říct, že na mý jako hierarchii divnosti jsi hodně jako vysoko. Dávám ti jako divno rating tak 9,5 z 10, protože neznám moc specifičnějších lidí, než jsi ty. A můžeš mi vysvětlit, jak jsi se mohl čerstvě probudit, jsem ti volal ve 21.40? Hele, já mám tohle asi jako 5 let, co jsme vlastně byli jako na Primě a co jsem vlastně dělal jakoby Primu a Movie Zone jako zároveň, tak to byl prostě hrozný náhul na začátku a vlastně jsem se jako dostal jako do režimu, kdy vlastně jakoby po 5. odpoledne jdu jako na 2 hodiny spát, probudím se, že jo, v těch jako 8 nebo jak se prostě posunem, když jako jdu spát posun, tak stanu v 10 a tak. A pak jsem jako zůru do 4, jako do 5 do rána a vlastně spím třeba do 9 a vlastně od jako 9 do 5, 6 jsem jako zůru a takhle vlastně mám to jako rozpolený ten spánek a vždycky jakoby, nebo mám vlastně pocit, že z toho dne vlastně vytřískám jako 2 tímhletím. Že vlastně jsi jakoby vzůru jako 2x v 8 hodin, mezi kterýma se vyspíš a vlastně můžu líp jako přemýšlet a psát. Je to hodně, hodně nenormální. Přijde mi to úplně nenormální. Má index divnosti stoupá na 9,6. Za prvé si myslím, že to není úplně zdravý. No to si tak myslím, že asi není. Tam máš nějaký ty REM fáze, v čemž se naštěstí nevyznám. Ale ty bude tak prostě 3 hodiny spíš tvrdě, pak spíš jemně, pak se tak mile převaluješ. Ráno se ti zdají ty nejlepší sny, to si zažiješ všechny dobrodružství a příkoří. No a pak prostě po jako ideál je fakt těch 8 hodin, ty vůbec to neče ty brožury. To vůbec pohromadě jako nezažívám. Ale prostě já vždycky jakoby v těch, jako odpoledne po té pracovní době, vždycky, když už jsem jakoby fuslej, vlastně v těch 5-6 a vlastně vím, že kdybych nešel spát,
tak vlastně budu zůru do půlnoci a budu vlastně 6 hodin jako nepoužitelný, nebo prostě budu jako vyčerpaný. Ten normální máš být unavený. Když se na 2 hodky vyspím, tak v těch 8 večer prostě jsem jako totálně fresh a doště do rána můžu makat prostě na 100%, že? Máš odpočívat, máš rád křupky, máš být u televize a věnovat se své přítelkyni nebo manželce. Máš jako vlastně kontemplovat, máš relaxovat, máš 8 hodin produktivity, 8 hodin cesty a zevlení a jakoby neaktivního sraní na nějakou produktivitu. A pak máš 8 hodin spát, máš dělat ty vlastně volnočasové takhle aktivity, jak se říká. Takhle vlastně vytřískám z toho jako 16 hodin produktivních a je mi to jako lepší. Dobře. Vlastně mám jako blbý, mě když jako dojde práce, tak já jako začnu jako, ne, co mám jako dělat. No to mě ta hra na tobě taky vždycky fascinovalo vlastně. To je přeci známka nějaký psychologický, není to známka nějaký psychologický poruchy? Moje máma furt potřebuje něco uklízet a to, a pak prostě nemá čas se zamyslet nad otázkama typu jsem šťastný, je svět existenciálně v pořádku, nevymřeme, jaký má smysl život a tak. Hele, tohle jako dobrý občas, když jsou jakoby ty vzácné chvíle, když mi jako dojde práce, třeba jako na pár hodin, nebo občas jako víkend, když jako dopracuju v neděli už jako odpoledne a mám jako večer jako docela volnej, tak my tomu říkáme s Péťou, my tomu říkáme, že vlastně se jako že se vynoříme na chvilku na hladinu, tak se jako rozhlídneš, jako řekneš si, jak je ten svět jako krásný, chvíli zapřemýšlíš, proč vlastně jako tvůj jako život se ubírá, kam se ubírá, a pak zase se ponoříš naspátek prostě do práce a pokračuješ v tom jako tempu, který máš jako zvyklý. Jsi kapitalistův sen, nepřemýšlí a jenom maká. Takže to, já podle mě, nebo kam já to můžu jako vystupovat, já tomu říkám polorechovská škola. Když začal Ano šéfe, tak vlastně polorech mě to podle mě hrozně pracovně inspirovalo. Že on jako obcházel ty hospody vždycky a vždycky jako tam jako přišel a vždycky řekl, jakoby, tak tady máte nějakou práce, proč ji jako neděláte jako na maximum, proč jako, že jo, půlka lidí se jako flákala a tak, a on vždycky prostě přišel a řekl, tak když už jako něco dělám, tak to jako dělám na 100%, nebo se na to prostě vykašlu. A podle mě nějak jsem to jako nasál a mám jako tuhle pracovní morálku, prostě, že buď, a ty máš jako taky podle mě do jako menší míry. Podle mě v tomhle my jsme vždycky byli pracovně kompatibilní, že jako, když už jako to jako dělám, tak to má být prostě top, nebo ty vole jdu pryč, jakože. No v tomhle jsme byli podobní třeba před, nebo jako víš co, tak jedna věc je dělat ty věci top, to je jakoby, to je určitě moje zásada, nebo snažím se maximum do toho dát, ale ne zase jakože by na úkor jakoby života, že jo. Samozřejmě, když něco dělám, typu rediguju knížku encyklopedie komiksového filmu a je nějaký deadline odevzdání, tak je možný, že na tom strávím následujících 72 hodin a nejdu pomalu spát a nemluvím s lidmi a musím si vzít dovolenou v práci. To je jako jasný. Tohle odhodlání mám taky. Jsem to možná říkal vlastně v tom minulém, já jsem si to nepouštěl v tom podcastu s Matějem, že vlastně to, proč třeba ta Trailer Zone se vyšvihla a Movie Zone začátku, že jsem byl prostě úplně magor a vlastně když vyšel nějaký velký trailer, tak jsem ve 4 ráno vstál a šel jsem ho napsat. Ale vlastně jsem o tom přemýšlel docela nedávno, že se mě někdo ptal, jak tolik těch věcí stíhám dohromady, když se to jako vyhrotí. A samozřejmě podstata je, že už mám spoustu šikovných spolupracovníků, na které se za prvé můžu spolehnout a za druhé, že mi nevadí delegovat tu práci, protože vím, že za prvé mi pomůžou a za druhé, že ji udělají třeba aspoň z 90% dobře. A vždycky jsem si vzpomněl na tebe, že samozřejmě jsme dělali ať už na Primě nebo na Movie Zone, jakoby v té maximální fázi, tak sice jsem ti třeba něco
řekl, že se mi to úplně nepozdává, nebo že bych to udělal jinak, ale vždycky to bylo, se na to dalo spolehnout. Takže když už pak seš jakoby na těch vyšších pozicích a máš na koho tu práci delegovat, tak ji samozřejmě rád deleguješ. Nehledě na to, že takový to aktivní psaní, což už si vlastně čtenáři všimli, mě už vlastně úplně nebaví, že si vyzobávám jenom ty topovky a takovou tu servisní stránku typu recenze na Jiu-Jitsu a na Madagaskar 6 rád přenechám jiným, který to ještě zcela naplňuje. Ale myslím si, že je potřeba přemýšlet o životě. No, jako říkám, jako jednou jako za pár týdnů tam ten jako moment mám na chvíli a nebo jako pak je mi to jako ne jako blbý, ale pak vždycky vlastně na konci toho momentu jsem jako rád, že ty momenty nemám víc, protože většinou jako dojdu, že by 15 věcí mělo být jako úplně jinak. No, protože je právě podle mě, ty se necháš nahodat tou nejistotou, ale to je, podle mě to se máš nechat nahodávat. Teďka jsem měl tady knihu Tomáš Halík, co se nechvěje, jak se to kurva jmenovalo, nechvěje není pevné, nebo něco takového. Prostě ty máš skrz ty pochyby, si to máš klidně rozbořit, máš být Karel Vachek, který boří ty věci, aby je znova složil. A to, že víš co, aby jsi neuvědomil za 20 let, že jsi byl taková ta tupá myš v tom kole, která furt jenom běhá. Která pořád jako, no to tam jako dojdu, to prostě, to vím už teď, ale mě zase jako by, já zase mám takový to, že nemám rád jakoby u lidí, no teď to myslím jako blb, ale nemám rád takový to, jakoby tu honbu za vším perfektním. Takový to, jakože ty lidi chtějí teda jakoby super práci za super peníze, kterou vlastně netráví žádný čas, k tomu super jako partnerku, super bydlení, super, prostě jako všechno. A ve finále jako, že jo, mají vole, všechno jako na půl nebo něco. A já vlastně mám jako radši, když jako vím, že nějaký ty věci jsou top. Ne, ty chceš na piču práci, na plno tam makat, na hovno partnerku. A jsou teda jako na úkor jako nějakých, jako některé, prostě vím, že mám jako možnost jako pracovat jako top, ale zároveň vím, že teda jako vle, zdravotně do budoucna to není jako dobrý a takovýhle věci. Jako, a že teda se pořádně nevyspím a ty minusy vlastně vím, že mám a tím jakoby vle, teď jsem se do toho jako zamotal trošku. Ale znači rozumím, ale třeba ta premisa, ten spánek s tím zdravím, ty vole. Jako když budeš takhle spávat po 4 hodinách, jsi seklej nebo ne? Teďka dobrý. Ty jsi byl seklej na chvíli u mě. Když budeš spávat takhle po 4 hodinách, rozděleně, nebo 2 a 6, nebo 2 a 4. No, 2 a 6, jako to bývá. Tak mi přijde, že prostě se to na tvým těle, ale určitě tam spousta lidí napíše do diskuze, že jsi kokot. To prostě musí chtě nechtě budoucna projevit, takže bys měl bys myslet na to, že budeš mít jednou děti, aby jsi neumřel ve 40 na infarktu. No já právě mě hrozně mrzí, co ta pandemie jako zabila, byly, nebo no, vlastně ta pandemie. Kruháče, tam bys chodil. Ty kruháče, že jo? Protože ty kruháče vlastně Rimzi jednou přišel jako do práce a nějak se zmínil, že chodí na kruháče. To bylo podle mě na začátku 2019 a vlastně, že chodí na kruháče tady prostě kousek vedle práce, tak jsem jako nadšeně naskočil a vlastně chodil jsem jako dvakrát týdně na kruháč prostě rok a ty reakce okolí byly že jsem jako zesílil a prostě vypadal jsem jako líp a vlastně pak zase, že to šlo jako do hajzlu a teď vlastně minulý rok nic a vlastně celý rok se jakoby je to pravda. Nějak jako dostat. Zase tlustý, no předtím se jako do něj, tlustý jako no, teď zase jako nabírám a snažím se jako dostat jakoby a je to taky to klasický, že každý ten víkend si říkáš a tenhle víkend už prostě jako začnu prostě běhat a posilovat a blablabla a pak zase vymyslíš, proč ne? A to má asi miliarda lidí, že jo? To není a ty nemáš vůli nebo co? No, já nemám jako čas, že jo? Protože co děláš furt? Já když jako dopracuju, tak jsou jako 2 ráno a ve 2 ráno ty běhat úplně jako nepůjdeš. No to nechoď, to bys už neusnul. No. A vlastně ráno, když se probudím, tak se probudím a rovnou jako otvírám počítač a jedu
jako do 5 do 6 do večera, že jo. A pak jdu spát a pak se probudím a tyhle, podle mě tato relace neměla být úplně tady o tom. Já jsem čekal ty VHSky, jak budeme probírat, víš co. Víš, to bude jenom můžu, aby lidi viděli, že jsi psychopatický člověk. Ale je to důležité se bavit i o hlubších věcech, než jenom ty vole, kolikrát jsi viděl, ani nevím, co jsi viděl, Kryšeka. To zrovna asi ne. Hele, co to máš na tom triku? To je na schvál, je to jako Superman. Abych nebyl ten jako Marvelák, jako Forever, tak jsem zvolil jsem na schvál to vidět. Hmm? Nádherný. Já mám dneska pro změnu Bowieho. Víš, proč mám Bowieho? Poslouchám. Ne, tak řekni, typni si. Nevím, vždycky musí být ten víc cool a víš, že u mě ta snaha nemusí být zase tak velká. Ne, protože dneska má narozeniny. Jo, narozky, jasně. Posmrtný, tak jsem si říkal, že ho uctím v kontextu tebe. Hele, na čem jsi byl úplně jako první filmu v kině v životě? Jo, mě hodně ještě Toren. Já jsem popsal, že bych s ním rád zopakoval nějaký streamy, on mi napsal, jo, jasný, a ty už se neozval, ty vole, takže podle mě mladý kamarády, ty vole, a senil talk nechce vést už. Hele, když jste měl jakoby ten stream, tak abych mohl vlastně psát jako do komentářů, tak jsem ho musel jako followovat. A ve chvíli, když jsem jako dal follow, tak mě do mailu mi teďka chodí notifikace vždycky, když on jako začne jako vysílat, že jo. Takže já prostě vidím každý druhý den, jenom jako vždycky proběhnu mail, že Toren jako dohrává Tomb Raider a jako pokec vždycky na 5 hodin a nějaký takové věci. Jako, takže, to je život, co? Ty vole, to není jak ty. Takže mě jako dostává, že na tom, že jako na to má čas, jako no, že se vždycky sedne s lidma na stream a prostě 5 hodin tam jako něco živí, vole, dělá to poctivě a živí se tím, vole. No a když tam měl jako tebe a měli jste tam kolik, 100 lidí jako najednou nebo něco? No. Tak kolik jich má, když jako dohrává prostě, nevím, Shadow of the Tomb Raider jako 2 roky po vydání? No nevím, to se ho zeptej, ale třeba tam má 70 a z nich, vole, mu několik nějaký prachy a... Ale já jsem koukal včera, že Xaver Veselý mu tam posílají prachy, přišlo mi to vtiplý. Říkal jsem si, že Toren může být za 20 let jako Luboš Xaver Veselý, že si tam bude pokuřovat Cigo a bude říkat děkuji Janičce Dožďáru za 100 korun. To je vlastně to je jako zajímavé, jak jsme vlastně vždycky řešili, že vlastně já a další lidi jsme jako by ta jako generace po vás do nějaký míry prostě, tak vlastně, která bude ta generace po nás a vlastně ta generace po nás, která teda jako skoro není, protože máš jako Toren a dál jako, že jo, kluci nový na MZ-ku a tak, ale vlastně ta nová generace už není jako napsaný a točí videa teda jako převážně. Že vlastně ten formát se jako překlápí a vlastně vy jste tam jako taky, že jo, přeběhli a vždycky, když mi Matěj mi jako říká to, že jsou lidi, kteří vás znají jako na YouTube Movie Zone Live a pak to, že jako někde nějaký web vůbec nevědí a nikdy jako nebyli, je docela vtipný. No, tak je to tak. Je to vývoj nezastavíš. Ale... Vlastně v očích nějaký jako cílovky si ten jako YouTuber a nic jiného vlastně. Já myslím, že YouTuber... Zrovna my asi nebudem, to musíš být právě takový jako ten snaživej, co se s tím stříhá a papá a dělá ty věci. Mě Zdenda nepochválil, že to já si rozhodl. Já si hlavně myslím, že je velký problém, že já bych třeba nemohl být streamer, protože musíš být vlastně jako hodnej, že poděkuješ každému za follow, každýho uvítáš. A třeba nemusíš, že jo? Ty má představa, že někomu děkuju za to, že mi pošle 50 korun donate, mě dost děsí, ty vole. Zažíš no, jako bych zase... měl úplně dobrou náladu. To můžeš být ten jako Deadpool, jako z ty streamerů, který bude posílat lidi do hajzlu, víš co, že... Tak to nechám na Fatty Pilova.
pošle prostě, ty mu řekneš, ty vole, se zblázním, jenom pade do hajzlu. Prostě. Nehodně na to, že tam musíš být vlastně lidovej, to mě vlastně vyhovuje, že na té movie zone můžeme být i někdy třeba do hloubky, že jo. Což no, jako se nám mě... teďka 22 minut nebo kolik nedaří, protože vlastně nevím, jestli už to všichni nevypli. Všichni jsou pryč, ne? Co řešíme. No, jdem na ty filmy, na čem se bude teda popravit v životě v kině? Hele, já si myslím, že to bylo něco jako nějaká Disneyovka Krsená Fajru. Podle mě něco jako ten, ježišmarja, Herkules nebo Aladin, jako nebo něco takového. Nicméně moje jako klíčová největší projekce byla samozřejmě první epizoda Star Wars v roce 97. Což je zajímavý, protože slyší. První epizoda Star Wars rozhodně v roce 97. To 99, kecám. 99. Ale tam je vlastně, tak kolik ti bylo? 12? 10? Jako 12. Multikino Galaxie ve 12 letech. To je vlastně na tom to, co ten Lukas možná i nevědomky úplně geniálně vyhmátlo, že jak naverboval spoustu těch fanoušků na tu původní trilogii. Tak vlastně jak tam měl tak pak tu pauzu a zároveň ho furt si pro nějakou tu vizuální opulenci, respektive trikovou, tak vlastně fakt dokázal v tom roce 99 těm lehce dementním divákům, který bylo 10 až 13 nebo 8 až 13, servírovat něco, co bylo fakt jako prostě vlastně atraktivní, fakt jako, že jo, měl jsem ty prostě roboty a lehký dobrý. To byla největší bomba, že jo, tak. Úplně prostě přehlednost. A pak jsem měl samozřejmě tu famózní bitvu těch kluzáků, nebo závod těch kluzáků. Takže jemu se vlastně fakt podařilo podchytit tu novou generaci, který nevadilo, že ten film je vlastně úplně debilní, stereotypní. To ti jako ne, to ti tehdy to vůbec jako nevnímal, jako ve 12 letech. Tak to je, když se pak v 10, ve 12 letech dívali lidi na to Harryho Pottera 1, že jo, no. To je prostě podobný příběh, že fakt jako tam máš to dobrodružství a tu fantazii a nové světy, že ti to naverbuje ty věrný fanoušky. Takže já ti vlastně rozumím. Sice tebou lehce opovrhuju, ale rozumím ti. A rozhodně bych jako víc než dvě hvězdičky z pěti, nebo dvě a půl, nebo tři, já nevím, kolik tam mám, bych fakt jako nedal. Jake Lloyd je prostě jako, hrozný sráč. Když to víš jako dneska, tak si říkáš úplně, prostě what the fuck, jak mohl někdo pustit tohle jako do kin, protože že většina těch triků, tam jsou ty green screeny, které jsou fakt prostě hnusný. Když prostě vidíš, že tam jakoby scéna, kde Qui-Gon jako doletí naspátek na Nabu, a mají se prostě 3 minuty bavit někde v lese, tak víš, že Lukas ani nechtěl jít jako do blbýho lesa, že prostě je to tam jako maketa spíš do prostě greenský a jako nás je to hrozně ošklivý. Jako. Ale tehdy prostě to bylo jako největší nářez, protože že, když jako bys viděl původní trilogii, tak tam jakoby, nebo jako takhle, pro mě vždycky největší tahák Star Wars by vždycky byly prostě meče světelný. A nejlepší, co jako bylo když týpek, který má meč, se řezal s týpkama, který jako střílej. A v té původní trilogii to moc jako není. Proto vlastně mám tak hrozně rád jako šestku, kde ten otvírá, kdy Luke je prostě pořádný jako Jedi, konečně aj tam žil ta Jabova plachetnice, kdy je to konečně jako ten top rytíř proti bandě lidí, který hrozně pořeže. A tohle prostě byla top jako scéna. A pak jdeš na jedničku, která ti vlastně začíná tím, že tam máš ty top jako Jedi 2 na začátku, který posekají kupu robotu. To je prostě úplně super, že jo. A pak se vezeš teda jako dál a nevnímáš to, co vnímáš jako dneska. To se očividně nevnímá ty... Co očekáváte od filmu ze světa Star Wars? Ne, že tam bude ten Jedi a naběhne tam na ty pistole a všechno to poseká, super. Tak chápu, že to vlastně plně o tvoje představy. Je pravda, že si vzpomínám, jak tam vysoký kritéria. Nějaký ty právě u nějakého toho lesa kolem té bitvy, nebo já nevím, to je. A teď tam jako nějaký ty potvory tam vylítávají z toho lesa a oni před nima uhýbají a
tak tam ten green screen, kdy Ewan McGregor jako utíká, je fakt jako úplně scary. To je strašný. Pak tam jde Jar Binks, no. Vlastně dneska už úplně nekonkurenceschopná postava a skáče tam do těch hoven. Ale jako říkám, prostě ve 12 to jako celé, a pak jakoby právě já vlastně jako Jarovi jako vděčím jako za to, že jsem na tu jedničku mohl jako koukat jakoby, nechci říkat pořád jako dokola, ale prostě hodně proto, že když jsem byl jako u babičky na hlídání, tak vlastně s babičkou, kterou jsme koukali jakoby na Star Trek, na novou generaci primárně, na Picarda, nebo potom jako na Voyager, tak vlastně když přišel jakoby Star Wars, mě bavil jako Jar Jar ve 12 a jí jako taky bavil, takže vlastně já jsem jako mohl koukat s babičkou jako na Star Wars díky jako tomuhle, že jo. Takže jako, jste byli se svojí lidi babičkou už asi lehce pokročilem věku mentálně na tom zpastění. Oba dva seniorní, ale prostě tak jsme prostě mohli dát jako epizodu jedna, že jo. Babička ještě žije? Jo, babička ještě žije. Kolik je teďka, prosím mě? 83-2, něco. No, když tehdy koukala před 25 lety na Jar Jar Binkse, tak teďka kouká na dračí záchranáře, ne? Nebo krabové prcka Binka. Teď už právě moc, mě to jako side note mě hrozně mě štve, že Star Trek Picard, vlastně ten jako návrat Picarda, koupil Amazon, který to prostě nenadoboval, protože kdyby to koupil jako Netflix, to vlastně, kdyby nebyla korona, tak jdu prostě k babičce nebo babička jede se a prostě koukám jako s babičkou na comeback Picarda, ty vole, po 20 letech a bylo by to prostě hrozně super, že? No, ale bez dubbingu, co s ní? Takže, vole, z jako kruháčů jsme došli, vole, ke Karlovej babičce, která má ráda Picarda. No. Teď už jako lidi to vypínají, vole. No a ty Star Wars... Hromadně. Teda pak jako by se nadchl pro tu jedničku, bylo ti, kolik jsi říkal, 11, 12? Jsem byl úplně mega nadšenej. Já jsem o tom jako nedávno přemýšlel, já jsem jako dokonce byl jako do toho zažraný tak moc, že vím, že jsem měl jsem jako sešit a tam jsem si prostě přepisoval jako dialogy jako ze Star Wars. Já jsem prostě koukal jako na Star Wars, na tu jedničku, na VHSC, pauzoval jsem to a prostě různýma barvama podle postav jsem si psal, co kdo říká, tak jsem si prostě napsal jako celý ten film, jakože. To je Star Wars, jako. To je zrovna u Star Wars, kde jsou ty dialogy nejslabší složkou, jako docela hodně velká diagnóza, ty vole. To je prostě ve 13, když byla VHSka, nevím, kdy mohla být, tak jsem prostě, měl jsem ty Lego Star Wars, že z té jako jedničky, měl jsem jako svůj, prostě sešitou, úplně jsem v tom jako strašně jako žil, že jo. No hele, a tak jako když jsi teda viděl tu epizodu 1 na chvatě, tak ti někdo prozradil, že existují 4, 5, 6 epizody, nebo ne? Ne, ty jsem podle mě znal, jakoby, předtím už, nebo jako... Ne, tak to je. Ty jsi věděl, že jsi jako součástí Skywalker ságy. Mám jako matný vzpomínky, podle mě jsem jakoby na začátku 90. nebo někde tak jsem určitě objevil čtyřku jsem jako miloval a podle mě jsem třeba rok, dva nebo víc vlastně jako zjistil, že jsou jako další dva díly, protože vlastně když jakoby potkáš vlastně čtyřku, tak jako nemáš automatický pocit, že jsou jako další filmy, že jo. Když je ti prostě, nevím, jako 10 nebo míň, tak vlastně nevíš jako, že je toho víc. Takže pak jsem tohle objevil 5, 6, měl jsem hrozně rád 6, že jo, kvůli začátku a kvůli tomu, že to má největší a nejvíc rozmanitou finální bitvu ve vesmíru. Já tě poslouchám, ty vole. Nesek se dobře vypadá, že jsi já poslouchám, jak jsi vlastně. Tak když jdeme do starost, protože jakoby konec 4 je jako super, ale vlastně konec 4 jsou, že ty dobrý mají dva typy lodí a ty zlí mají taky dva typy lodí a to jako všechno. Ale vlastně na konci 6, že tam je ta prostě flotila 30 různých a úplně se tam jako řeší. A hrozně super. Jako. Takže jako ty bys byl schopen říct, kdyby jako sešel Bůh a zeptal se tě, jaký je nejlepší díl Star Wars, tak by si jako řekl třeba 6?
No, dneska řeknu pětku, ale v roce 98 bych řekl prostě šestku. Dobře. Mimochodem, jakoby jsem viděl Star Wars epizoda 4 pod názvem Hvězdné války to bylo. Jsem taky někdy říkal, že jako jsem to viděl na Nově, podával hnedka povolejte řediteli s Vladimírem Železným někdy v 12.30 na Nově. A já jsem vůbec nevěděl v tom roce 96, že jako věřil jsem, že to slavný film, ale vlastně jsem nevěřil tomu, že když to dávají ve 12.30 povolejte řediteli, že to je ten slavný film. Myslel jsem si, že je to nějaká variace. Ještě to bylo dávno před těma special edition, na který jsem pak šel poctivě do kina, když byly ty re-releasy, tak jsem si to pěkně dával. Tak jsem vlastně si taky říkal, že je to uzavřený příběh, že on je hodně uzavřený, že jo? A vůbec mi nenapadlo, že pak něco je a o dva roky později to začalo právě vycházet na nějakých VHS-kách. No a to samozřejmě jsem si zapnul a tam najednou přišly ty velký potvory mechanický na té sněhové pláně, tak jsem si říkal, do píči, to je, vole, nevím, jestli jsem někdy v životě viděl něco lepšího. A vlastně tady ten takový ten dětský moment z toho, že tam vidíš ty mašinky a vidíš tam triky ty, na mě jako fungoval velice podobně, takže já se tě vysmívám, ale v jádru tě vlastně hladím, protože tě chápu. Že podle mě to, jsem prostě to prožil trošku dřív u trošku důstojnější než epizode. Ty jsi už byl jakoby starý u prequelu, že jo? Přesně, já už jsem byl. Protože já jsem prostě byl jako akorát, protože když potom přišla jako dvojka, která je snad jako hodnocená možná jako nejhůř, nebo spíš ten úplně největší hejt, tak když jako na konci dvojky máš tu arénu, kde je prostě jako 20 jako Jediů, tak je to úplně největší nirvána, že jo? Jako. No mě teda dvojka se moc líbila. To už jsem byl taky tu old for that shit. Bylo 19. Ale u epizody 1 tam mi přišla fakt jako ryze lobotomická. Jo. Samozřejmě super kluzáky, super souboj, ale ten děj mi přišel úplně debilní a strašně nudný a rozvleklej. No, a vlastně jsem právě přesně jako u Harryho Pottera 1 o dva roky později jsem si říkal, že na co jsem fakt asi starý, že to prostě mě to fakt uráželo moji inteligenci, která přitom nebyla úplně v rozpuku. A to já jsem ale přesně zase jakoby ta generace prequelový Star Wars, Spider-Man, X-Meni, Potter a Pán prstenů, že jo? Ten přelom jako tisíciletí. To ale já jsem taky Spider-Man mi taky nadchnul. To byl snad to byl první film, na který jsem byl podle mě s holkou. Takže si užil moc. A Spider-Man a Společenstvo prstenů, to jsem byl úplně na měko, to jsem viděl ve Skale, to bylo prostě boží. Ale dokázal jsem přitom ještě furt vyhodnotit, že Star Wars epizoda 1 je ubohá, že si to nemá cenu takové kazit. Hele, ale vlastně teď jsem zapomněl, co jsem se chtěl zeptat. No a Pána prstenů, jo, chtěl jsem se zeptat, to mě to když napadlo, když to viděl v tom roce 99. To bylo vlastně obložený z jedné strany, to bylo vlastně obložený Mumii a Matrixem. Tak na ty ses taky vydal? Hele, podle mě jsem nebyl v kině ani jako najednou. Pamatuju si, Mumii si pamatuju jako televizní, vyloženě jako v televizi na ní koukat, jako když běží v programu, a Matrix, to jsou jako VHSky. Prostě u kámoše, jak jsme prostě tam jako hltali, že jo. A vlastně no, když jsi to viděl, tak genialitu toho jako odhalil, Matrixu. Všech 13. Jako, nebo ti vadilo, jako, že tam není Jar Jar Binks? Jako jo, ale není to jako mezi těma mýma jako defining movies, tak jako Matrix tam jako nebyl. Prostě my jsme hltali, když jsme byli u kámoše a prostě měli jsme VHSku Skalu a Matrix, tak Skála prostě byla víc. Jako. To je podle mě do dneška Skála podle mě nejlepší akční film všech dob. Jako. Že ten Connery, když jako šel Connery versus prostě Neo, tak Connery jako vyhrál mě. Tak to jsem musel vidět v 9, ne? Conneryho. Jsem jako byl jako pozic. Vím, že prostě v tom jako v období na té základce, že prostě nějak jako, že vlastně Matrix, Skálu a
Predátora jsem jako objevoval tak nějak jako zároveň. Hele, a kdy tě napadlo, pak se s tomu začal věnovat nějak systematičtěji tomu filmu, nebo propadlo se jako vyloženě, dělal jsi jako já seznamy filmů, co jsem ještě neviděl? Hele, já jsem jakoby žil prostě půjčovny. Klasicky jako dítě půjčovny, já jsem prostě bydlel na Žižkově, měli jsme tam dvě půjčovny, mezi kterýma jsem jako rotoval pořád, přesně jak jste řešili s Matějem, to, který si půjčíš jakoby v pátek, máš ho do pondělí, ten film, tak tyhle věci, to jsem přesně vším jako prošel. A vlastně nějak jsem jakoby hltal jsem prostě VHSky, a pak když přišly jako DVDčka na začátku, tak jsem hltal jako ještě víc a vlastně nějak jsem tam jako naběhnul jako do filmu a vlastně vím, že pak už jsem jako objevil jsem jako na chvíli jako Trailer Zone, nějaký jako, že jsem tam jako párkrát proběh a pak už byla Movie Zone, že, kterou jsem prostě hltal úplně jako nejvíc a tam už jsem žil, jel jakoby Movie Zone, co se a už jsem jako jel co se to vlastně já jsem jakoby ve chvíli, kdy jsem jako začal jako nakoukávat jakoby víc jako systematicky, tak já už vlastně jsem měl co se to jako na tohleto. No a tam, a co jsi nejdřív nakoukával systematicky? Ty nejlepší filmy, nebo už se tam divná uchylka na černobílé filmy? Hele, podle mě na začátku jsem jako nakoukával prostě nejlepší věci podle hodnocení, co šlo, a potom vlastně jako časem mě jako začalo bavit, že jo, ten jakoby kontext a ten vývoj té kinematografie, to jak vlastně ty filmy na sebe odkazujou, a pak jsem jako začal couvat vlastně jako do minulosti, až jsem vlastně došel jakoby do 30. let, že jo. To se vlastně mě jakoby baví to ta provázanost jakoby že prostě když máš jako nevím když máš samotáře v Seattlu, tak to je pol remake filmu s Cary Grantem, který zase pol remake jako něčeho jiného, a vlastně když jako vždycky do minulosti, když se prostě když jemeš jako cokoliv, když jemeš jako Matrix nebo jako tak vždycky můžeš jako dojít XX jako... Čeho je Matrix Polar Remake, ty vole? Jako, teď nemyslím jako Ghost in the Shell, máš tam jakoby ty hongkongský vlivy, že? A tyhle věci, Matrix je... Matrix je prostě... Polar Remake Matrixu. Myslím, Matrix je blbej příklad, dobře, že jsme ho jako řešili. Ale prostě tohle je jakoby to vrstvení tý jako kinematografie prostě. Že vlastně pak víš, že už nic není originální a všechno se opakuje. Můžeš být takový ten chytrák, který řekne, no, ale ty vole, že tu svět mě nebaví, protože Cary Grant v roce 1963 vole, s Catherine Hepburn, ale tam byla mnohem lepší chemie. Vlastně to vlastně jako, jak vlastně nakoukáváš velký objem filmu, tak si všímáš těch jako menších odkazů a vlastně vidíš, že jakoby tudy filmu prostě odkazují na Casablanku nebo na Čarodě ze země Oz. A když takhle jako těch mentions jako nazbíráš jako víc, takže jo, potom si řekneš, aha, všichni jako mají rádi očividně tenhle film, tak proč bych nešel jako k němu jako naspátek, že jo, když tam ješ prostě hry potkal Sally, tak tam, že jo, koukaj na Casablanku přímo. A jako časem jsem jako prostě jako zajímalo mě, co jsou jakoby ty filmy, na které ty nový filmy pořád odkazují. No a zrovna Casablanca, Čaroděj, Země Oz, to tě jako nějak extra baví? Casablanca, jo, Čaroděj, jako fajn. Ale Čaroděj, že to je podle mě nejvíc odkazovaný film jako vůbec. Když jemeš prostě blbýho Avatara, tak Avatar, když tam jako záporák, tak jeho otvírací věta je... You're not in Kansas anymore. Už nejsme v Kansasu, že prostě Cameron jako ti servuje nejvíc bedes záporáka odkazem na Země Oz prostě z roku 39. Jako. A víš, proč to dělá? No, protože že jo, naběhne lidem ta nostalgie, že jo? Já to protože dával někde rozhovor, jak je jeho nejoblíbenější film a on řekl Čaroděj ze Země Oz. Kamerona. Jo.
nebo nevím, jestli nejoblíbenější, ale nejvíc, co ho ovlivnil, to si pamatuju, že byl tehdy v Cinemě a on dal Čaroděj ze země os. Ale je jasný, že od Twistera právě po ty Avatary a Lenky v říši divů, tak to všechno je, se z toho Čaroděj ze země os odvozuje, to je jasný. Tak to je něco, jak když... My tady samozřejmě je škoda, že při té tvorbě scénářů, ať už to jsou, nevím co, Z čerty nejsou žerty, nebo Bába z ledu, nebo Kolia, tak my vlastně tady nemáme vůbec tu tradici tady těch popkulturních referencí. Ne, no. Že oni tam prostě nesedí s Koliou a neřeknou, víš co, on brečí ve vaně a on neřekne, nebo přivezu ti oříšky, ty píčo. My jsou tam takový jako prostě drsný věci, nebo spíš vtipný věci, tak to myslím, jako do sebe zacyklený. A takový ty stírací hlášky, které používají ty popkulturní tvary, protože teďka zrovna jsem, než jsem šel s tebou volat, jsem koukal na King of Staten Island a novej Apatou, že jo? A vlastně ten princip těch konverzací je tam hodně podobný jako v tý Zbouchnutý. A oni se tam vlastně non-stop stírají tady těma popkulturníma referencema. A to my vlastně vůbec nemáme. Je pravda, že já jsem taky objevil vlastně skrz smysl, že jo, někdy v těch na přelomu 90. nebo vlastně v 90. A pak to máš, jo, máš to v Tarantinovi, ale tady to zacíklení je u nás hrozně málo. Vlastně si nespomínám, že bych si vybavil, ať už i v takových jako pokrokovějších filmech typu Samotáři nebo od Zelenky, že by se ty lidi jako odkazovali k té popkultuře, no. Že mi to vlastně trošku škoda. Jako, když jako se podíváš jako na prostě americký romantický komedie posledních prostě jako 20, 30 let, tak to všechno jako dopatraš do Hughesa, že jo. John Hughes 80. léta, ta jako americká ikona. A vlastně Kevin Smith a vlastně Apatow ti jako vždycky řeknou, že staví tady na tom prostě, že jo, na Hughesovi, na prostě Breakfast Club a Sixteen Candles a tak, ale vlastně vezmi si, že kdyby dnešní jako český pohádky, kdyby jako česká televize točila novoroční pohádku a ty lidi by řekli, hele, prostě musím tam jako nasypat aspoň jako tři odkazy na Vorlíčka nebo na Saxán nebo něco jinak, to ani netočíme, prostě, protože jsme mega fans a prostě stavíme na tomhle odkazu. To se u nás vůbec jako neděje. Hele, a o toho Hughesa máš nejradši co? Asi snídaněvej klub. Snídaněvej klub a Volný den, že jo, Ferrise Buellera. To je jako zase. Volný den Ferrise Buellera je podle mě hodně v Česku pořád nedoceněná genialita. A myslím, že by to každý měl vidět a každý, kdo si myslí, že Matthew Broderick je inspektor Gadget a jinak nebo, je takový nudný ksicht Cable Guy'e, ne? Žíželář z Godzilla, že jo? Matthew Broderick. Žíželář z Godzilla a v Cable Guy'e mi nehrál? To si nejsem jistý. Spíš ne. Já se podívám, odkud ho mám si zafixovat jako takového kokota. Ale přesně pak si pustíš toho Muldra, že jo, Californication a když jde učit, tak první, co udělá, je prostě odkaz na Buellera, že jo. Takže oni to mají hrozně zakotvený, tu minulost, jako. Jo, v Cable Guy mám pravdu. Ale že právě hrám v tolika strašně průměrných filmech a jakoby třeba nezajímavých, že jsem si vždycky říkal, čím to je, že prostě ho furt obsazují. Tohle je takovýho nezajímavého kariéry. A tak prostě víš toho Ferrise Buellera a on je tam prostě tak boží a má vlastně takový charisma a je prostě něco jak Vojta Kotek, je mnohem lepší než Vojta Kotek, ale je vlastně prostě, myslí, že, no. Jak Kotek tak, s Mádlem, když je dáš dohromady, tak je prostě, To je boží. Prostě jakoby ta generace Američanů, to záškoláctví, on byl jakoby ten symbol, že jo, prostě. No takže v 16 letech to tam šoupl jak král. A vlastně podobný je to i s tím Cusackem, že jo? Vlastně nechápeš moc, proč ukazujou do identity třeba, že jo? Vlastně máš spoustu zajímavějších herců, který bys dal do těchto filmů jako do hlavní role, nebo aspoň já.
a pak si vezmeš, jak se to vlastně jmenuje, jak tam stojí s tím magnetákem. Podle mě to je Say Anything. Nádherná romance. Je to vlastně romance, je to romantická komedie, ne? No. Ale vlastně je hodně romantická, ne? Je taková zamilovaná. No. Já už si tak moc nepadu, to je fot. Je to od Payna nebo kecám? Ty vole, já se radši... Já kecám. Já mám tip, od koho to je, ale nechci, jo. Nechci se... Myslím, že... Ne, to je Cameron Crowe, je to, že jo? Je to Crowe, no. Jo, já jsem si to myslel. Řekni, co to je. Cameron Crowe není mrtvej? Ne. Ten Curtis Hansen je mrtvej. Crowe zabilo, že jo, ten havajský film se mou Stone, ne? Jo, aloha. No, že vlastně režisér napuklaj slávy Jerry Maguire mládí, koupili jsme zo, který mě teda mimochodem hodně jako trápilo. To se ti líbilo, ne, určitě. Hele, já jsem ho nesnášel na první pokus a když jsem ho viděl po pátý, tak už to bylo super. Tak jeho nejlepší film je Řekni cokoliv a každý, kdo má trošku srdíčko, si myslím, že to měl fakt vidět, že je to prostě nádherná romantika. Ještě s tamtou femme fatale, jak ona se jmenuje? Tyva, to ti neřeknu, kdo tam je. Ale jako zase, Boombox, jako scéna je tak velká ikona, že když jdeš jako k Deadpoolovi 2, tak to tam je, že když má jako iPhone a dělá Boombox jako na kolosa. To se prostě vždycky se to prostě propisuje napříč desítkama let, ty filmy. To je hrozně baví. Takže pak se člověk nemůže divit, že se furt objevuje ten jeho ksicht jako v podivných věcech. Je pak pravda, že v 50, v 60 konečně zapluje už do těch jako totálních béček, tak už má člověk pokoj. Ale teda zrovna Cusack, by the way, to je prostě Conner, že jo? Jo, ale... To je jako legit jeho jediný film snad, nebo kromě těch začátků. Ne, on má víc dobrých. Jo. Prostě když jako řekneš Cusack, tak první, co vidím, je mučorné toho sportiáka a pak, že ho jako rozseká, když ho zaháknou za to letadlo v Conneru. V adaptaci je v kůži Johna Malkoviče, Spike Jonze ho má asi rád, si na něm vyrůstal. Pak máš Conner a hráče, že jo, ten je taky super. Jo. Stíny a mlha, to je Woody Allen, ne? Jo. To je taky dobrý a to měl hlavně silný ty osmdesátky, no. Stůj při mě, vysíláme zprávy a řekni cokoliv, tak to bylo hodně silný kombo a předtím na ty 16 Candles. Takže přesně tohle u nás jako mrtví, ty jeho osmdesátky. To jako nikdo nezná skoro, že? Já jsem si to poctivě nakoukal a právě jakoby já tomu vlastně rozumím, že ty se pak jako začneš o ty filmy zajímat někdy v první po přelomu století. Říkáš si, ty vole, co je to fakt za vocase, proč všude ho objevujou. A vlastně chápu, že v Americe si prostě říkají, to je Ferris Bueller, to je týpek, který zvedl v téhle super scéně. Je to fakt jako, že ti to vlastně navždy zůstane. Prostě ten člověk, když tohle vidíš, 15, uvidíš, že zvedne ten magneťák, už pro tebe dokonce v života bude i v 80 cool týpek, který ho vlastně rád uvidíš v každém filmu. Hele, já měl tohle minulý rok, a to je jako lekce odbočka, ale když jsem ještě před rokem jako 2005 nebo něco, Helen Mirren pro nás prakticky neexistovala. Jo, a ty jsi zjistil, že tam hrá koc v nějakých slavných filmech. No, jasně, že to je jakoby, to vlastně byla královna, že jo, a to jako dalo tu jako novou kariéru, ale vlastně to nám měla jako do té doby jakoby jako velký film. A ty jsi jako nechápal proč. A minulý rok jsem konečně mě viděl Excalibur, kde přesně prostě Helen Mirren jako ve 30 a že jako Morgan. Počkej, jako, to je ta, co tam ukazuje ty kozy? Helen, já si myslím, že to je Ginevra spíš, ale nejsem si jistý. A to jsem to viděl tyhle půl roku zpátky. Jo, aha. A myslím, že ona je tam ta jako demonická prostě sexbomba, že jo? Tak Excalibur společně prostě jako, je tam jako Neeson a další lidi. Vlastně Neeson je tam, Patrick Stewart, úplně kupa lidí na začátku kariéry.
a prostě pochopíš, jako, proč jako ta Helen Mirren má ten fame 30 let a ne jako 10. Mimochodem, já jsem koukal, mě hrozně fascinoval, jsem projížděl právě filmy 81 na Moju, jo, je to Ginevra. Jsem projížděl filmy z roku 81 na Moju a koukal jsem, že to byl asi pátý finančně nejúspěšnější film roku 1981, protože mi to úplně fascinující, že taková věc, která jakoby dneska už jakoby působí jako tak... Excalibur? Jako, co? Excalibur. Jo, no. Která už působí jako těžkotonážně a opravdu jako staře a vlastně si říkáš, tyvo, tak kdo ví, jestli na to ty lidi koukali a no. Je to prostě nějaký John Boorman a nejsou tam vlastně žádný jako velký hvězdy kolem, kromě Helen Mirren, která je tam právě, ona je tam podle mě nahá, když se probudí, proto si to pamatuju. Jo. Tak tam nemáš jakoby, víš co? No, oni mají ty maličký tohle, role, vyslaný lidi, že jo? Když to dáš vedle návratu do budoucnosti jedna a nějaký prostě mainstreamový komedie, tak si říkáš, jak tenhle typ filmu mohl v těch osmdesátkách takhle vlastně bojovat, bodovat, ale on byl prostě asi fakt jako zajímavý, no. Asi prostě takový... Tehdy vlastně epiky nebyly fantazie. Do Pána prstenu vlastně jako 20 let to bylo ta nejvyšší jako laťka, což ještě paradoxně, že jo, když Boorman chtěl původně natáčet Pána prstenů a prostě dělal jako na to ty kostýmy a další věci a vlastně nakonec mu to jako sebrali a on teda vzal tu výpravu, kterou měl a natočil jako Excalibur. A je to na tom hrozně vidět jako ve finále, že když jako vidíš ty to brnění záporáků, tak vidíš, že to prostě měly být jako goblini jako Uruk-hai a tyhle věci jako. Ty tam no, hrozně to vidět. Že jakoby, je tam jako vidět, že buď jako Boorman jako čerpal jakoby z Tolkiena stejně jako Jackson, nebo jako Jackson se podíval na Excalibur a řekl, hele, takhle nějak by to mohlo vypadat. No ne, já si myslím, že je fakt dobře, že se s tím Pánem prstenům počkalo, protože jo, určitě. Nevím, jak by natočil třeba to, že tam běhají v té mori. Určitě by to bez bez těch digitálních triků. By pravděpodobně proběhli jednou místností, narazili na velkýho toho trola, nebo toho polovobra. A no, ale jako, se vyběhlo, jako bylo to, ne, jako bylo by to 4 roky po Star Wars, takže víš, co ty trikový technologie by už trochu měly jako nakročeno. Že když uděláš, nevím, jako Rancora v roce 83, tak proč bys jako nemohl mít jako nějaký jako velký gobliny prostě o 2 roky dřív jako relevantní. No, nechtěl bych to vidět. No, každopádně k tomu psaní o filmech se teda pak dostal nějak, ty jsi teda nejdřív to očumoval si na ČSFD, sněl si o tom, že budeš jednou cool jako my. Já jsem prostě jako čet žiju jako Movie Zone, což bylo úplně ty vole nejvíc. A pak vlastně to byla úplně jako největší modla, že jako Movie Zone. A to měl hodně nízko modly. A pak vlastně v té době jakoby nějak dobíhal pomalu Film Pub, protože já jsem Film Pub ten jakoby původní jakoby Tomášův moc jako nezažil, zažil jsem potom jako Harazínovský, ten jako bulvární už, že jo, takovou jako tečku. A vlastně jinak ty filmové weby, kromě jako můj Zone, Film Pub, jako moc jich vlastně nebylo. Jirka Sádek měl jakoby Oberon tehdy a pak vlastně byla Gorila, že jo, kde byl jako Vojta. A my vlastně jsme se poznali s Vojtou. Markem. Vojta Marek. Kvalkalým. Poznali... Budu král českého filmového marketingu. V listopadu 2006 na potomcích lidí. Na tým vlastně, první projekci nebo druhý? My jsme šli na to roky, jako normálně to byla ta, to ještě jakoby žila jakoby ta Movie Zone skupina jako čtenářů, kamarádů, který jsme prostě chodili jako do kina pořád společně a vlastně on jako jednoho dne tam jako šel jako by s náma, že jo. A prostě jak jsme se našli jako kamarádi a on asi po roce mě začal jako lámat, že prostě píše na Gorilla.cz, takový jako televizně filmový web a že tam jako mám jí psát.
Vím, že mi to říkal, byli jsme v autobuse na cestě do Plzně za Silencem, což je další jakoby movie zone jako čtenář. A Johnny Valenta. No, kde jsme šli do kina, ty už nevím, jako na co. Prostě to jsme tehdy za mladá, přesně tehdy za mladá si prostě sedl jako do autobusu, jel si do Plzně, šel si do kina, šel si na pivko, jel si večer autobusem, že jo, zpátky domů, prostě. Super, úplně geniální top. Pán, místo, vy jste chodili za jako kulama, tak jste jezdili do Plzně. Přesně, jsme do Plzně. Potkali jste se v kině, tam jste se domluvili, že pojedete do kina a jeli jste autobusem do kina a pak jste se vrátili. Jasně, jako do kina, do pubu a zpátky do Prahy, že jo. A tak mi to jako navrhnu, a vím, že tehdy jako by jsem jako tyhle psát o filmech, jako ne, to je prostě úplná kravina, měl jsem trojky z češtiny, že jo, úplně jako blbost. A vím, že jako trvalo mi asi rok, nebo půl roku, jako než jsem jako pokřál. A vím, že na první novinářskou, kterou jsem šel potom, co jsem teda kejnul, že začnu psát, bylo v srpnu 2007 na Stardust. Takže nějak v té době jsem jako nastoupil jako na Gorillu a vím, že první novinku jsem psal o tom, že bude indický remake Casablanky. A do dneška nechápu, proč mě to nechali jako napsat vůbec. Takovýhle atraktivní téma, co? Vím, indická kinematografie psal... Casablanka, to je... Vím, že, kombinace, že která musela strhnout tehdejší servery. To byly ty první den novinky, co jsem psal, bylo, že bude mít South Park další sérii a že bude indický remake Casablanky, který by the way do dneška nevím, jako jestli vznikne. Ty bože, že bude mít South Park další sérii, to je teda taky jako taková psalmová novinka. Takový jako tyhle... Já se nedivím, že ten web už není aktualizovaný teďka čerstvě. Zásadní texty. Asi, jestli to měli táhnout novinky o 23. sérii South Parku a že remake indický Casablanky stále nevznikl, tak to asi chápu, že ten potenciál jsem vyčerpal. No. Nicméně... A tam jsme se už jako viděli, že by the way. To byla, vím, že jsme vyšli ze Stardustu. A vlastně já jsem byl jako nadšený z toho a ty Symphems, ty byly takový jako průměr. Já byl docela v pohodě a jim byl ten brbla a trošku mi to zkazil, to jako, jsem mi říkal. No a pak vlastně jsem měl jako vždycky radost, že vlastně budoucnost jako by mi dala jako za pravdu, že dneska to má na CSFD, nevím, nějakých 84% nebo něco, že to prostě není někde pohřbená 60, jako že fuj. To 84 znamená. Tak je tam. Podle mě 80 plus je tam určitě. 80 tam bude. Ty bylo 84. 84, no vidíš. 92. nejoblíbenější. No já, podle mě to je jeden z mála filmů, u kterých jsem dokonce psal recenzi a pak jsem zvýšil její hodnocení. Já. Že jsem to nejdřív napsal na 6. Pak jo. Jsem to zvýšil na 7, hele, link na ČSFD nefunguje, takže všechny ty linky jsem tady tehdy zadával, tak jsou úplně na piču už. Ale, takže já jako uznávám, že já jsem měl vedle infa, ten non-stop brbal, jak je to na hovno, a že prostě Robert De Niro je moc takovej, a Charlie Cox je moc takovej, a Sienna Miller je moc taková. A trošku ale mně se hrozně líbilo, si pamatuju to režijní vedení, že třeba ten finální, tam se nějak za nějaký dramatický hudby paralelně je tam montáž různý akce a hrozně se tam běhá, ne, jestli si správně pamatuju. No. Že mi přišlo jako vizuálně, audiovizuálně opravdu opulentní a to mě jako bavilo moc, no. A to vlastně, to byl Vonův druhý film, že jo, protože první byl Layer Cake. Dva roky dřív v extázi s Craigem a taky Sienna Miller, že jo. A pak vlastně Von se rozeběh, by the way, že jo, Stardust byl v Americe úplně mega propadák, úplně hrozný hate, nic to nevydělalo a pak vlastně Von z toho přes to vykřesal tu kariéru, že jo, potom jako následovně díky. Takže ty jsi ho vlastně objevil, že jo, dalo by se. Já jsem si objevil jako on a říkám si, tenhle týpek má prostě budoucnost, je to krásný film a by the way, do dneška, říkám moc by the way,
Do dneška je podle mě Stardust, na kterým, film, na kterým jsem byl v kině nejvíckrát, protože vím, že jsem byl na tom pětkrát. Že jsem prostě byl jsem tehdy na vejce na ekonomce a vím, že jsem na to prostě všechny holky, co jsem potkal, jsem jako tahal, pojďte prostě na Stardust, hrozná pecka. Tak to se spojuje jednak ten tvůj divnou index i s tím indexem latentní homosexuality, který jsem tě teda taky podezříval vždycky, protože tahat holky na hvězdný prach je normální, ale jít pětkrát na hvězdný prach je trošku... To je jako divný rozhodně. Pak jako to jako lehká divnost tam je. Podle mě ten rok jsem šel pětkrát na Stardust a šel jsem jenom čtyřikrát na Transformers. Takže mělo by to být opačně, přiznávám. Rok 2007 se do tvé duše zapsal nesmazatelný místo. Velmi já jsem byl na Transformers, velký. Myslím, jenom dvakrát. Já jsem mnohem ty lepší vole. Člověk. Já vím, že Transformers měli jako pozdější premiéru v Česku a vím, že byli ve Slováči, že to šlo jako ve čtvrtek a že týden jakoby předtím v sobotu a v neděli byly předpremiéry a vím, že jsme si koupili jako lístky na obě dvě. Takže jsme šli na Transformers vlastně na první předpremiéru, na druhou předpremiéru, potom na novinářskou a potom normálně do kina. Takže čtyřikrát během prostě 10 dní jako Transformers. No já si mám to, že jsem rozhodně to viděl na novinářské projekci, byl jsem úplně nadšený. A je to fakt jako, jsem to dlouho se neodvážil číst, ale pamatuju si teda, že potomci lidí, Transformers, to jsou fakt takový ty esence těch filmů, když jsem k tomu set. No, Transformers to je podle mě úplně ten nejrýznější příklad, jak říkám, nepamatuju si tu stylistickou úroveň, jestli je to ještě čitelný dneska, ale byl to fakt jakoby ten rýzý příklad recenze, kdy jsem prostě set a za hodinu jsem byl tam, nebo za hodinu a půl jsem tam dal takový to rýzý nadšení, takový to fakt jako to ze mě úplně prýštilo. A lidi, co to četli, tam bylo prostě 100 komentářů, ty vole, takhle jako recenzi s takovou flow, ve smyslu miluju kinematografii a jako jsem rád, že jsem tenhle popcornový zážitek zažil. Těch tam bylo strašně moc. A samozřejmě vlastně to hrozně snadno píše mě třeba, když prostě mám u toho silný emoce. Jo. Právě proto mě teďka třeba zneklidnilo, když mi kluci řekli, napíšu soul. Vlastně bych věděl, co o tom... A když to buď hodně sere, nebo ti to hrozně natchne, tak se to píše prostě samo, že jo? Je to prostě, co se příští. Že tak jako, no je to ta hezká sedmička. Like, ano, přesně. Řemeslně je to v pořádku. No, jasně. Okay. Herecké výkony jsou adekvátní. No. Jedna myšlenka a prostě sám u toho spíš. A když prostě víš, že řekneš, Shia je vtipnej a jak tam dopadl na tu přehradu ten robot, tak jsem si řekl wow a pak tam byla ta ultra zpomalovačka, ty eye candy momenty, no tak to jsem se mohl posrat, tak to prostě je úplně jiný level. No. Takže, no a tam si teda hned, tam to hnedka tě to polapilo v tom tvým psycho stylu, ve kterém jsme mluvili na začátku, to znamená budu se tomu věnovat na 180%, zahodím celý svůj život a... Já jsem byl někdy podle mě, já jsem byl jako na ekonomce ještě a vlastně jsem jako začal jsem psát jako normálně pár článků týdně a vlastně postupně jakoby jsem jako psal jako víc a víc a prostě bavilo mě to, protože jsem měl přes jakou tu tendenci, jako vyšel trailer, tak proč nemáme okamžitě jako na webu nahozený, že jo, prostě perem to tam jako nazdar. Jo, na MovieZone už to mají dávno. Přesně, nebo naopak, MovieZone ho nemá, ještě budeme ho mít jako rychle. A trhneme jim prdel, sráč. Sejmeme ty parchanty. A takhle vlastně jsem měl asi půl roku a pak vlastně už nějak nevím jak, najednou jsem vlastně byl jako na Gorilla jako šéf-redaktor. Že vlastně jsem vlastně rozporovnej průběh jako najednou jsem jako toho psal jako tak moc, že vlastně Lukáš Franta nevím, kdy v nějaký fázi mi řekl teda, tak jako máš asi tady titul nebo něco, který nic jako neznamená a prostě píš. A vím, že v tu chvíli vlastně jsem jakoby
trávil jenom jako život jako tím, že jsem vlastně celý den jsem psal a psal jsem prostě 8 článků jako den, aby vlastně byla plná ta main page nového obsahu, tam bylo 8 jako míst, tak jsem napsal 8 článků. Že jich tam nebylo třeba 16, jo. To by jako bylo zlý a pak vlastně večer jsem šel jako na salsu tancovat a vlastně byl jsem na salse do půlnoci do jedné do rána, dojel jsem jako domů, mrknul jsem jako na nety, kde se jako nejsou jako nějaký novinky, jestli byly, tak jsem do 4 ještě psal, pak vlastně zase jsem šel spát, 10 jsem jako, že jo, 10 jsem jako by spal, pak jsem vstal a psal jsem dál a někde mezi probíhala vysoká, protože prostě tehdy, že jo, jsem měl jako čas jako na psaní. Takže jsem prostě drtil jsem gorilu hrozně moc, až vlastně do chvíle, to vlastně vím, že jsem ještě abych toho neměl jako málo, tak vlastně vím, že mi jako došlo, že vycházejí prostě ty trailery furt a že teda jsou jako anglicky, ale my máme českou cílovku, tak proč jako by nemohli mít jako český titulky, že jo? A tak vlastně, jelikož jsem jako překládal se s Krůčím Scraps a pár dílů 30 Rock, tak vlastně jsem to překladatelství přinesl jako na ty trailery a prostě překládal jsem trailery, dělal jsem český titulky na Gorille, že jo. Vím, že první, co jsem titulkoval, byl teaser, podle mě to byla Bondovka, ta druhá s Craigem. Quantum of Solace. Quantum of Solace. A pak jsem to jsi mě sral, když jsi to začal titulkovat, protože jsem si říkal, tyhle, to je vlastně, mě teda, jakoby to titulkování mě to trošku samozřejmě irituje, když byl videa české, mě to vlastně trošku iritovalo ze dvou důvodů, za prvé, no hlavně to, že prostě si myslím, že ty lidi by se měli jenom vše anglicky, no, to mě na tom vlastně. Zase jako prostě, když mě tam jakoby přišlo takový to, že jakoby ty, ta cílovka, když naproti Uranům, mají se naučit anglicky. Ale ne, ta cílovka, kterou máš, ta jako umí anglicky. Ale vyjde ti nový trailer na nový Star Wars, jako nebo nevím, na něco, a ty vlastně se na něj podíváš, je jako super, líbí se ti, ale chceš odpustit mámě, tátovi, který anglicky neumějí. A ty bys toho jako měli polovinu, že jakoby ty titulky byly jako myšlený pro ty jako další členy. Máš malýho bráchu, který se taky těší na starost, ale neumí anglicky. Neumí číst. Takže jakoby, to bylo... Ne, já proti tomu nic nemám. Mně jenom přijde hezky, jako no. Když se ty lidi ty anglicky naučí. Já bych je právě naopak motivoval skrz ty trailery, ať se anglicky naučí. Tak to myslím. No. Protože prostě takže přeci stejně, jak kdyby se neuměli číst, tak jim to budeš přečítat. Takže jako... Což bys ty klidně dělal, samozřejmě. Tak. Takže asi rok, pro mě asi rok jsem teda psal a titulkoval, až jsem jako vyhořel, že jo. Jsi vyhořel? Po roce. Já jsem jako vyhořel, že jo. Já jsem jel tu gorilu a to. A to trvalo jenom vlastně rok, ta gorila, jo? Hele, já jsem tam byl podle mě asi rok a půl, nebo tak něco, jakoby. Ale ty jsi to hrozně zvedl. Oni měli nějakých 1000 UVček a ty jsi to vytáhl jednu chvíli už na 5000. To si pamatuju, že jsi mě už fakt jako sral. Začal jsi mě srát lehce, protože my jsme měli nějakých 15 nebo 8 možná. Možná jsme měli 8, ještě jsme neměli těch 20 co dneska. A už jsem viděl, že jako jdeš po nás, tak jsem říkal, hele, nejlepší cesta je ho přitáhnout, dám si s ním zkusku, uvidí, co bude. No a to je ta story, který jako nikdo jako do dneška nevěří, že jo? Že vlastně já jsem asi po roce a půl podvoletek jsem jako vyhořil a prostě rozhodnul jsem se, že to psaní o filmech jako nikam nevede, že to je prostě úplně nesmysl, úplná prostě ztráta času, proč jako to dělám, nejsou žádný práce jako relevantní do budoucna, který tohle jako využívají, takhle jako fungují, takže prostě na to kašlu. A že končím se psaním. Jsem se rozhodnul, že jo, na podzim 2010, že jo, někdy v září. Nebo teď mi to tam časově nesedí, 9 nebo 10. A vlastně skončil jsem, na Gorille jsem jako, vydal jsem ten jako blog,
že teda prostě končím a že odcházím z Gorily a prostě byl jsem... A to jsem věděl, že jsi to vydal? Jo, to si věděl. Protože jakoby právě asi jakoby ty poslední týdny, co vím jako teďka, ty poslední týdny, ty ses jakoby mě pan vlastně jako oslovit. A já jsem vlastně oznámil, ale konec, odcházím, končím jako nazdar a vím, že jsi mi po jako pár jako hodinách nebo něco jako... jako vyděšeně psal, jakoby, že ty vole, musíme se jako sejít. Takže já v tom jako mindsetu, že prostě končím se psaním hotovo nazdar, tak že jo, najednou jsme šli do pizzerie jako na anděl. Jsme šli do pizzerie na anděl, jo. Jsi taky pamatuješ každou blbost. Ta u toho kina, že jo? Jo, jo. A tam jsem ti řekl, když k nám psát a ty jsi řekl, že jo. Tam jsem jako... Protože když jako ti nabídnou jít psát jako na web, který máš jako nejradši, tak jako je nepošleš jako do hajzlu, že? Protože my jsme nestíhali a hlavně si mě tak trošku kosor, sral, že jsi nám zatápil. A kocour jako... Dostanou moje taktika, vždycky přetáhnu někoho, kdo už... A kocour jako odcházel. Ten argument, jako který jsi použil, byl, že kocour odchází a potřebujete to jako vykrejt, že? No kocour je do Londýna, ne? Ten je jako do Londýna právě. Kocour je do Londýna... I se věnoval už světu DVD, ne? Nebo něco takového? Je to možný. Tam já jsem jako nikdy jako neproniknul do těch jako vašich dalších projektů. A to je vlastně vtipný, že jsi říkal, že to když už teda tady navazím, už jdem pro to tvoje curriculum vitae, tak že jsi teda si myslel, že se tím nikdy nemůžeš živit a tak? No, přišlo, že taková práce prostě neexistuje. Že to ještě jako štace nešlo. Novou výzom potvrdila, protože tam byly vlastně drobný, že jo? No, pak teda větší drobný, ale vždycky vlastně drobný. No a pak vlastně, když jsem dostal, kdy to bylo, to je 2000... To bylo 15. Úmor. Na začátku, no. To 2015. Rok. Na 2015, únor. Únor 2015, tak jsem vlastně dostal nabídku, jdu dělat šéfredaktora Prima Cool. Pak jsem dostal i nabídku, ať tam dělám i bulvární web a nějak Facebooky jsme dělali. Já. Postupně se to nabalilo, tak jsem moje první vlastně, já jsem si tam hnedka vzal od 1. února, nebo vzal, ne? 1. března. Od 1. března. My jsme tam vlastně šli jsme tam jako spolu a vím, že mě jako řekli už jako, ať mám jako nastoupit jako v okamžitě další den a ty jsi šel jako od pondělí, podle mě. Jo, no. Takže tebe jsem si tam vzal na kůl, Radka Lodina jsem si tam vzal na kůl, ne? To podláme to s rádiou pořád ještě. Tyba. A vlastně teďka tam seš doteď a když jsem odcházel, tak jsem řekl, předejte to Kradovi, nemáte se čeho bát. To už je vlastně nějaký 3,5 roku, ne? No 3 roky. Ne, to jsou dva. Jsou dva. Takže já jsem vlastně... Ten byl 3 roky v CNC mezi tím. Já jsem měl solovej kůl vlastně jenom rok, než že jo, proběhnul ten jako switch Movie Zone Prima Zoom. Aha. Jo, no vlastně pak si byl teda, se mi předal Prima Cool a pak si z Movie Zone musel trošku sejít, protože si se tam začal být větší a větší kápo. No a vidíš, jak se živíš, ty vole, můžeš si tam užívat internetu v džungli, kde není žádný internet a máš svůj vejmínek. Máš tady... tam i ženu, že jo, někde poblíž. Přesně tak, opatroníš. Můžeš si vydržovat, jo, takové bitches, to se máš. No, tak jako vlastně bys měl být zavázaný a odvádět nějaký... No, teď já jsem jako vždycky zavázaný. Ne, jako tak zavázaný, to může být každý vocas, ale odvádět 10% ze svým mzdy bys měl do životě na můj účet, ti pošlu číslo. jako vždycky, nebo jakoby, já mám jakoby, jak to jako, nebo já mám jako kariérní problém v tom, že nejsem jako dravej, že jako po ničem jako nejdu nikdy a mě to vždycky jako, vždycky všechno přijde jako ke mně, já jenom kejvnu a z 95% to přijde od tebe, že? Protože přišla Movie Zone od tebe, tak jsem prostě kejvnul. Přišla Prima Cool, tak jsem kejvnul. Přišel signál
festival, že jo, na dva roky. To jsem taky dohodil. Tak jsem kejvnul. Přišla encyklopedie akčního filmu, komiksového filmu. Tak jsem kejvnul. Já jenom jako kejvu na to, co mi nabízíš a to jako všechno, že jo. Jako celá moje kariéra prostě. Jsi šikovnej, tak si to musím nabízet. Ale teď si budu myslet, že se tady za chvíli vyhoníme. Ale už na to myslím asi 5 minut, že jako jdeme jako směrem, který asi jako nikoho nezajímá. Teda. No vidíš, až umřu, tak se ti zalesne se ti slza v koutku oka. Hele, já se musím propiju a vychcat se. Tak bys měl říct tady lidem, jaký film jsi viděl nejvíckrát a co ti na něm baví. Já tě mám nahlas, takže já to všechno uslyším, ale za 2 minuty jsem spát. Okay. Mluvíš, ty vole? Říkám, hele, podle mě film, co jsem viděl nejvíckrát, je a teďka pozor, šokující odhalení, podle mě je to Dobrý ročník. Dobrý ročník, nejhůř hodnocený a nejmíň výdělečný film Ridleyho Scotta, protože podle mě Američani nepobírají tu americkou jako nátoru konce workoholismu. Vlastně kdo náhodou neviděl Dobrý ročník, jenom jako rychle. Russell Crowe je top jako londýnský bankéř, který zdědí vinici po mrtvém strejdovi, kde trávil dětství a vlastně během toho filmu opustí ten jako hektický pracovní život a vlastně usídlí se na té jako vinici, kde klátí Marion Cotillard a má se krásně. A ta premisa a jakoby ten film je jako natolik jako pohodovej, relaxační, nádherný a zábavný, že ho prostě můžu vidět furt a koukal jsem na něj jako xkrát pořád jako dokola. A máme další 3 minuty na zaplnění, kdy nevím, co budu líčit. No. Dobrý ročník. A kromě, já doufám, že nemlčíš. Ne, teď jsem dovyprávil Dobrý ročník, protože je super. Dobrý. A hlavně doufám, že mi nevyprávíš, že i bobule jsou super. Ne. Český Dobrý ročník je o 2 úrovně horší a další díly jsem ani neviděl, takže nemůžu soudit bobule 2 a 3. Jsi viděl 3. bobule, ne? Jsi říkal. Viděl, bylo to dost takový slabší. No a ještě jim řekni, jaký film byl pro tebe největší kino zážitek v kinech? No to byla epizoda 1, to už jsme probrali. No tak 2. největší. Ale neřekl jsem, jdeš ještě pryč nebo ne? Jdu. Jdeš ještě pryč, ještě jakoby to, ta klíčová věc na té epizodě 1 je, což si pamatuju na dosmrti, podle mě je to nejvíc jako zlomovej můj kinomoment. Jsem na tom byl s tátou a se segrou v multikině Galaxie sál číslo 1, což jako v roce 99 byla ta prostě nejlepší technika v republice. A mám jako zalitej v paměti moment, když jsem poprvé pocítil jako 3D zvuk, že vím, že jsem prostě seděl v tom sále a najednou jakoby za mnou a jako napravo kolem mě jako letěly stíhačky. Dolby 3D. Dolby Surround 5.1. Který jako letěli jak takhle prostě jakoby je slyšíš a oni jako letějí a teď se objeví na tom plátně a prostě plynule ten zvuk naváže na ten obraz a vím, že v tu chvíli jsem byl úplně jako vytržený. Magic. Prostě, že to jakoby, že koukáš na jakoby nějaký 2D jako něco, najednou ten film jako žije prostě okolo tebe ve 3D, bylo úplně jako nejvíc. No, jak se jmenuje ten sound designer Star Wars? Formativním Ben Burtt. Ben Burtt, no, vidíš, že jsi chytrej. Ten Ben Burtt vždycky hrozně petlo z Bill Burr. Jo. To je trošku rozdíl. No, tak to bylo hezký, no, tak to nebylo to tím, že jsi byl poprvé v kyně. Tohle je takový fascinovat. Podle mě jsem byl poprvé v kyně, který mělo 3D zvuk, že jo? No to bylo 5.1 zvuk, ne? No, nebo něco takového. Prostě ve 3Dčku jindy vždycky bylo jako repráky, plátno, že jo, dopředu a nazdar. A ty máš doma co za sound systém a máš domácí kino?
Mám domácí, no já mám takový to nejlevnější, já mám ten jako Logitech, ten Z906, nebo vlastně ty nejlevnější bedny, který mají jako THX a tyhle ptákoviny. Jo, takže jsi na nějakou kvalitu jako extra nepotrpěl, ale prostě si koupil velkou obrazovku, bedny. Vlastně když jste tu brak, jste to vlastně jako viděli, že jo, to jako televize. No tam byly před pěti lety, vole, k tomu se jako dostaneme, ty vole. Nevím, jestli tehdy už to byla ta 65, možná to byla ještě televize 48 a byly to prostě tyhle bedny. A tyhle bedny, že jo, stojí nějakých 6-8 tisíc. A vlastně, když chceš jako lepší zvuk, ty jako receivery a tyhle ty ptákoviny, tak seš v tom za 15 nebo 20, nebo jakoby veš, takže vždycky jakoby nebyl jsem jako ochotnej dát jako 20 za zvuk prostě. No hele, ať se dostaneme k tomu, proč ten index divnosti je takhle vysoký. Ježíš, no. Důvody, proč jsi nechodil do Digital Life z začátku tady rozebírat, asi nemusíme, to už je pravěk, to je 6 let. Ale vlastně to, proč tě teďka nedostaneme do Movie Zone Live, kde jsme seděli ve studiu, asi můžeme přiznat, že jsou ty, že ty opravdu patříš k těm 10-15% lidí, kteří se jako tvrdě chrání před tou koronou. Já jsem jako radši opatrný, nebo... A počítáš fakt každý kontakt, ty vole. Mě to děsí. nebo ne, jakoby mě jako nevadí jako se potkávat, když mají ty dva lidi roušky a to jako celý. No ty vole, do Movie Zone Live bychom tě nedostali, jestli sednout k nám. No ale počkej, ty jako zapínáš na jako jednu věc. Jediná akce roku 2020, kde jsem byl a moment jako minulýho roku, kdy jsem byl nejvíc jako v teorii jako vystavený koroně, bylo 150. Movie Zone Live. Jako. Já jsem jako nikde jinde minulý rok bez roušky jsem jako nebyl. No protože jsi čtvrtě roku nevyšel mezi lidi, ty vole. A jako já jsem ti kolikrát volal a já jsem vlastně nejdřív jsem 10 minut si myslel, že mě děláš prdel, že řekneš, že někam nepřijedeš, nebo že já jsem se ti chtěl tam vetřít, že jo, nebo jsem říkal, uděláme u tebe kalbu, nebo přijde. No. A ty jsi mi říkal, tady je jako lockdown prostě. Vole, tady je lockdown, já nikam nejedu, nikam se nedostanu. A já jsem si říkal, nejdřív jsem se tě, že jo, pětkrát zeptal, jestli si děláš prdel. A pak jsem mu jenom pětkrát říkal, ty vole, dej mi k telefonu Danielu a ti promluví do duše, vole, jsi úplně magor. No a tak vysvětli lidem teda, jak ty vnímáš svůj pohled na COVID. Asi nemyslíš si, že je to chřipečka, asi si nemyslíš ani, že... Ne, ale to není jako nic jako extrémního prostě, nebo já nevím, ta moje to, jak se ochraňuješ, je poměrně nebo, extrémní. Ne, ta moje premisa je, představ si na chvíli, kdy když ti zavolám, jako, jdeš na pivo, tak nepůjdeš. No jako nepůjdu, pokud to nebude jako venku. Byl jsem jako s Milanem jako na pivě, byl jsem jako na chatě u Milana, že jo, Kouspůnra, kde to bylo za A, nebylo to veřejné místo, za B byli tam jako lidi, který stejně potkávám v práci, a za C to bylo venku, takže a za D to bylo v srpnu, když jo, korona jako nebylo. Byla málo. No. Připravoval se jenom zahrádkařský zákon. No a jako, ty jsi tam nepřespal, ty jsi pak odjel. To jsem jako odjel, no. No a to je přesně ono, ty vole. To je důkaz toho, že vlastně se bojíš, ty se bojíš lidí, ty vole. No ne, já jenom jako nevidím, já jako nevidím důvod, proč jako by to chytit, když je tak hrozně jako snadný to nechytit. Protože ty vole, ten život je na piču, když jsi doma zavřený, vole. Ale tak tak jako na rok, na dva to vypneš, asi bezpečí. Ty vole, na rok, na dva to vypneš, pracovat. Ty vole. Já jsem 3 dny doma a chci vypnout sebe, ty vole. Tady vytahuju, vole. To je jako rozdíl. Chystám se prostřed si hlavu. To je jako rozdíl, to je ten jako workaholismus, že jo. Jakoby stejně jako 95% jako času prostě pracuju a v práci mi to nebrání, takže jako... Ale přiznej se, viděl jsi na Vánoce rodiče? Jo, byl jsem u obou rodičů, oni jsou jakoby jako separé, a navštívil jsem v obě rodiny, při obou,
nebo znít jako magro. A prostě třeba u setkání všichni měli roušky a všechno bylo úplně v pohodě. No jak dlouho tam byl s rouškou, ty vole? Třeba hoďku a půl. A úplně v klidu, jako. Hoďku, ty vole. Já jsem byl u rodičů přes Vánoce týden. Kdybych no, tam chodil týden s hadrem na hubě, já si tu roušku beru, ale když si vezmu... Jako říká, ale jako zase pro mě jakoby velice snadný to jakoby dodržet, protože stejně jsem jakoby v práci nebo na baráku a jako nazdar, že jo. Protože nenávidíš nebo lidi. Tam je jako důležitý jako říct, že já to nikomu jako nenutím, že by takhle měli jako žít jako by to jako vůbec. Já to vím, jako že to nikomu nenutíš. Velmi, velmi důležitý jako zmínit, já jako lidem neříkám, aby žili jako takhle, ale já říkám, že pro mě, který stejně jako 95% jako času jako lidi nepotkával, tak nepotkávat je jako by na rok o 5% míň, pro mě není jako zásadní problém. Takže já ti říkám, že mě se po tobě stýská. Že stejně bydlím na konci světa, tak jakoby nemám zase takový problém jakoby ty kontakty jako nemít. Ale nikomu nic jako necpu. Ale já byl v září, když startovala epidemie, tak jsem byl jeden den fajeru, druhý den na premiéře Králu videa, třetí den na vernisáži naší výstavy. Jako érouška by mi tam cinkala jak svině každý den, protože jsem každý den potkal asi 150 lidí. Většinou bez roušky, že jo. Prostě taky jsem to nechytil. Bylo to super, byly to super prostě party, bylo to prostě hezký pokecat s těma lidma. A kolem mě bylo spousta nakažených, tam jako různě chodí. Já vím, jo, že takhle jo. Vypadá promluva toho člověka, co za dva měsíce umře na jibce někde. To po něm budeš hrdině přebírat. Ale prostě já jsem se toho vlastně hodně bál ze začátku třeba té korony. Jakoby ve smyslu i, že si ze mě dají srandu, že jsem si fakt říkal, jak to poletuje kolem každého toho chodce, který tam někde čeká a jo. Jsem měl kolem na autě, v autě, tak jsem jako nechtěl, aby mi to došlo do auta a tak. Ale já pak vím, že to vlastně neovlivníš. A pak jsem byl vlastně třeba dlouho na home office a vlastně jsem mi třeba nechtěl do práce a furt třeba nejezdím úplně MHDčkem ráno, že se mi moc nechce. Ale tu lidskou interakci, ať už prostě někde doma na party, v hospodě, tu prostě nenahradíš a já to miluju. Já fakt jako jsem přesně na opačném spektru, co ty. A jako mě prostě baví si jednou za týden zavolat s 5 kámošema, nebo prostě s nějakou partou, nebo prostě přijet někam a říct si, jo, ty vole, tak já to měl tam tehdy, já jsem byl na negativním testu, nás 5 se cítí jako dobře a udělat si prostě hezkou večeři v 8 lidech. Ale to přijde, že o tom je ten život, ty vole. Já nechám, že můžeš být zavřený doma. Ale ten můj mindset je, že vznikla situace, díky který mám teďka na rok víc času na práci. Ty si fakt sen kapitalist. Napsali jsme encyklopedii, což jako tomu jako taky prostě pomohlo, že jsem si prostě mohl vzít jako dovolenou na 14 dní a napsat jako velkou část encyklopedie. Myslíš tvoji vlastně, část, ne velkou část. Moji část, ale ten jakoby, já se ani korony jako nebojím. Mně přijde, že kdybych ji jako dostal, tak nic jako nebude, prostě bude to jako v pohodě, ale mě spíš jde jako o ten princip, jakoby. Že ten princip toho, aby ta korona zmizela, takže by se lidi neměli jako nakazit. A tak jakoby já tomu přispěju tím, že nebudu mít kontakty a tím pádem mám jako vyšší šanci, že jako nikoho nenakazím se já a nebudu součástí šíření. A to je jako všechno. To je jako celý princip a jako nic jiného jako jinak to jako nevnímám to, prostě. Přijde, že to bere to lidství. Že ne, prostě ne, že bych nechodí se, do kina, že bych se klepal, nechodíš jako do hospody, nepotkáváš se s lidmi a to je rozdíl oproti ty vole prvoku. No prostě mně přijde jako na rok to jako odložit
a vyplnit to jako v větší porcí práce prostě mě osobně jako netrápí. Mě prostě mám pocit, že budu žít jako další 10 let, tak se uvidíme prostě jako za to uvidíme roku, za 5 let, jako, pohoda, vole. Že to nic jako neuteče prostě, nebo, ale zase nikomu to jako necpu, jenom jako já myslím, že procento... jako vnitřně pro mě není takový problém dočasně se toho jakoby vzdát. Procento lidí, kteří nám napíšou, že jsme čuráci, bude zhruba podobně rozdělený. Bude vysoký, že to bereme benevolentně a ty, že to bereš moc. Ty vole, že se tak extrémně jako. Oba z toho jdeme jako úplný kokoti a bude to úplně... Výborně, to byl celý záměr této relace, víš co, pobavit lidi na hodinu, aby prostě nemuseli myslet na pandemii a pak, vole, ve finále jim to srsneš jako do ksichtu nějaký. Ne, tak jako mě to přijde zajímavý to, že prostě... Dvou lidí, který nikoho nezajímá, že jo? Ježišmarja, ty vole, je to prostě, tak ty vole, je to definující, jakoby je to vlastně pro tebe nejdůležitější věc, to, že jsi prostě rok nevyšel z baráku. Ne, já vím, že jsi vyšel, ale je, že máš, když ven, tak máš na držce roušku. No, když jdu jako mezi lidi, tak mám jako roušku. Když jsi na pracovišti, jako... máš roušku, roušku. A vlastně, když ti neřeknu, že je 150. Mýzom live, čo už si vážím, že jsi přišel. To byla jediná jako výjimka minulý rok. Live, netočili jsme ho na dálku, ty vole. Ne, to jsme byli pohromadě. A to bylo jediný, co jsem jako říkal, že až jako, jako za 5 let vzpomínat na 150. Movie Zone Live, že jako nechci přesně mít jako tu vzpomínku, nešel jsem na 150. Movie Zone Live, protože jsem se bál teoretický korony. Prostě bylo to pro mě víc, stejně jako jsem šel k Kalimovi jako na svatbu. Prostě byť tam jsem jako měl teda jako roušku. Tak to byly jediný dvě... To ještě, aby jsme to zasadili do realistického kontextu tvýho života, můžeš říct, jak dopadla Kalimova svatba, nebo to je tajný? Jak to jako myslíš? Jo. No z hlediska covidu, že to byla vlastně druhá akce, kterou jsme už 4 měsíce předem řešili, jestli tam teda půjdeš nebo ne. A já přesto, že nemám s Kalimovem vlastně nic společného a na tu svatbu jsem zvaný nebyl, tak jsem ti říkal, že jestli tam nepůjdeš, tak jsi u mě mrtvej. Protože mi přišlo správný, aby si šel na kamarádovu svatbu. Až šel jsem tam, no. No a jak to dopadlo? No a pro, řekněme, že pro lidi, kteří jako na té akci byli jako deal, to nebylo úplně jako bez korony pro některý. No, takže jsi měl vlastně pravdu. Nevím, jestli bychom měli to jako nějak jako rozmazávat tady, no. Takže jsi měl vlastně v jádru pravdu. Ale všichni jsou v pořádku, jako ve finále. Nikdo neumřel. No, nikdo neumřel. To říkám, mě jako... Mně nejde o tu korunu, mě jde o princip, že prostě mě osobně to tak moc jako netrápí. Prostě ty sociální jako věci odložit jako trochu. A pracovat trochu víc. Ty vole, ty jsi prostě hard work woman. Nejvíc jako zoufalý člověk. Já vždycky, ale zároveň jako celý rok myslím jako na to, že když jsem, to bylo jako úplně jako guláš, jo. Já jsem jako v životě kvůli vysoký, jsem čet hrozně málo knih jako o filozofii, ale co mi vždycky jako se jako zaseklo do hlavy bylo, že někde nějaký z nich bylo, že vlastně jediný způsob, jak se člověk vyvíjí, je skrz interakce s jinýma lidma. A takže super. Vlastně vím, že vlastně jako rok jsem se jako nevyvíjel, řekněme, nebo to zní blbě, ale rozumíš? No já tě rozumím, já mě přijdeš úplně dementní. Jsi zakrněl. Hele, a ještě teda, když už tady probíráme tu tvoji demenci, výborně. Můžeš lidem prozradit, jak to bylo s tvojí studiem na vysoké škole, to mi přijde jakoby jenom třeba půl minuty, mě to přijde úplně geniální případ, že si třeba jako lidi připadají takový zbyteční na tom světě, jo. Nebo že se jim něco nedaří. Nemůžeš jim říct, jak jsi studoval? Prostě pointa toho je, jako já jsem
podle mě tím, jak jsem jako workaholic, tak jsem hrozně jako špatný student, že já hrozně nemám rád, když jako něco dělám a má to nejistý výsledek. Když vlastně jako pracuji, když vlastně píšu články, tak prostě napíšu jako články, někam je dám a prostě se 100% jistě toho vím, že lidi to prostě čtou, konzumujou, komentujou, baví je to, nebaví je to, bla, bla, bla. Ale studium je jakoby, že jako x týdnů nebo měsíců se něco učíš a pak jako nevíš, jestli jako tu zkoušku dáš nebo dáš, bla, bla. Prostě pointa je, že já jsem jako tak jako blbej student, že jsem studoval 8 let a nemám žádný diplom. Jelikož jsem jakoby skrz to vždycky jako jsem se měl jako buď jako učit nebo něco psát, tak to učení bylo jakoby dávám svůj čas do nejistého výsledku, prostě zkoušky, testy, jako kdo ví, nebo prostě píšu a mám jako jistý, že ty články vyjdou, jako lidi je budou číst a blablabla bla, bla, a prostě tím, jak jsem jakoby... Já jsem mi řekl, že to řekneš v minutě, a ty už máš tu historku, dobrý. To nejistý výsledek. Konec, prostě nejhorší student, úplně marnost. Jako no počkej, no a když to zhrneš do faktů, tak jsi začal studovat historii na FHS, ne? Šel jsem postřít na ekonomku, z ekonomky jsem podle mě vylítnul asi po roce a půl, po dvou letech a další. Jako, že tě to nebavilo, nebo že jsi byl dementní, nebo co? Ne, prostě jsem jakoby, tam máš, jako VŠE funguje tak, že podle mě za celý studium nesmíš propálit víc než 30 kreditů. A prostě já jsem po roce a půl, jsem jich propálil asi jako 20 a jako matematicky je prostě blbost jako snažit se jako studovat jako další 3 roky s tím, že jo, či jenom jako o 10, to jako nedává smysl vůbec. Takže jsem jako to ukončil, šel jsem se psemou, jsme šli na FHS. A kdo to vymyslel tady tu pičovinu? Podle mě Petr byl někdy na zemědělce nebo někde a taky prostě končil. Vlastně nadšeně spolu jsme šli na FHS, kde jsem prostě dalších jako 6 let jako totálně zabil a nemám jako z toho nic, ale potkal jsem tam jako, že jo, svoji přítelkyni, kterou jsem potkal svoji manželku, takže jako za mě dobrý. Potkal jsi tam svoji přítelky, skrz kterou si potkal svoji manželku. To znamená, že jsi potkal jako přítelky a pak si začal mrdat její kámošku. Super. Je to výrazně komplikovanější. Nebylo to takhle přímo čarý. Takže, no a ty jsi vlastně, tam nebyl bakalář, ne? Tam byl rovnou magistr, nebo? Ne, to byl jako bakalář, jo, který... Takže ten, ty jsi ani ten, za 6 let nebyl posraný bakaláře. Tříletýho bakaláře jsem jako dělal 6,5 roku a stejně jsem se dostal do druháku někam, takže... ale prostě mezi tím... Já vůbec nechápu, z toho... Už jako to nevyprávím, protože už to vyprávím, ale ty jsi takový chytrý jako pracovitý člověk. A ty vole, za 6 let se dostaneš, já jsem za 3 roky udělal 3 bakaláře, vole. No, já jsem psal radši na Movie Zone, že jo, to bylo mnohem no, já jsem udělal za 3 roky 3 bakaláře za ráz a ty vole, si za 6 let, jako já tomu opravdu nerozumím. A je pravda, že když jsem tam psal asi jako 5. rok po sobě, tak jsem tu historii zase nedal. Tak to jsem si říkal, ty vole, to je opravdu... Ale je pravda, že já jsem ti říkal, ať se na to studium vystarej, že to asi pro tebe stejně má perspektivu. Jasně. By tam přišlo teda trošku, ale divný, že ti na tom koupou. Ale už bych tam strávil takový čas, tak bych to asi chtěl vystudovat. Jenže jako zase, že jo, vezmi si, že já jsem na FHS skončil vlastně na podzim 2014 a byl jsem jakoby, ty vole, už jako... Prostě kašlu na to konečná od začátku roku půjdu jako do práce, že jo. Takže vlastně na podzim 2014 jsem jako skončil, dal jsem si... Jakože do nějaký práce, něco pauzu. Si najdu. No, že prostě od roku 2015 se prostě přesunu do normálního pracovního života. Staneš se člověk. Vlastně, no, prostě jako člověk a vlastně, že jo, skončil rok 2014, 2015
proběhnul jako leden, kdy jsem si teda řekl, no to měsíc ještě počká a v tom únoru už založím si začnu. Založím si profil na Dobbs.cz a do té doby budu pařit Commandos 6. Začnu pátrat po práci a jo, v únoru si prostě zavolal a v březnu jsem šel jako na primu a hotovo. Takže jako zase si to vyřešil jako prostě celý za mě. Super, tak to jsem mě měl poslouchnout v tom prváku, když jsem ti říkal, že posranou historii, která tě opravdu k ničemu vykašleš. No, tak to je zajímavý. Takový Shane, teďka ty komentáře budou, vole, měli jsme Karla radši, když nikde nebyl a nic jsme o něm nevěděli. Ale tak je to důležitý mluvit pravdu a hlavně prostě ty lidi si z toho taky něco můžou vzít, víš, kolik je tady našema dementů, co nedostudovali nějakou vysokou, nebo nevědějí, co s tím, nebo nemají práci a říkají si, že... Můžete dopadnout tak blbě jako já. Přesně, že si řeknou, no ty vole, ještě Karel, taková ikona, přesně. Running joke. Ten running joke si vlastně vymyslel ty tehdy na konto, že si říkal, ujde něco jako Matt Damon, ne? To bylo původně, ta myšlenka byl jako Damon Jimmy Kimmel, že vlastně vždycky na konci dílu jste jako měli říct něco jako prostě omlouváme se Karlovi, dneska už na něho nemáme čas a jako nás, a ty jsi to potom jako překlopil na začátek, což jako bylo mnohem lepší, že jo? Jo, ale vidíš. Ta idea a to bylo hnedka od prvního dílu nebo od druhého? Jo. To bylo od začátku. Už jako na ten první díl jsem řekl, ať jako vytvoříte nějaké jakoby, jako vysvětlení, proč tam jako nejsem, že prostě vole, nemáme čas jako na Karla nebo něco tohohle typu. Vidíš, jak jsme byli chytrý. No. Byli entertainři. A pak když jako vlastně během let tam přišel jako Rimzy, který je na tom jako verbálně podobně jako já, ale je mnohem odvážnější a byl prostě v milionu MZ Live, tak už by podle mě bylo prostě blbý mít tam jako dva lidi, kteří neumí mluvit. To už si řekneš, že to už jako to už prostě jako dementní půlka redakce a to už je moc jako. No já si myslím, že nám by to ty lidi odpustili. Je to zajímavé, já nevím, oni mají jaký snížený nároky, jako vím si, jak já artikuluju a vždycky se slyším, ty vole, jak to je prostě šílený. Je to, tak jako... Ten jako arrogantní hajzl, vole. Ne, myslím to nedbale vyslovované L a, jo, jo. A to políkání těch, ale jako to s tím prostě nic neuděláš. No. Asi bych musel chodit k Simoně, nevím, jak se jmenuje, paní Postlerová, které chodí Andrej Babiš, to bych ní musel chodit na doučování jako správné výslovnosti, ale asi na to nemám čas a samozřejmě ta doba v tomhle dospěla jako do dobrý fáze, že ty různý řečový vady a právě tu jako správnou artikulaci, tak jakoby jsou trošku podřízený nějaký autenticitě a tomu, že třeba máš co říct. Na druhou stranu, já když pak slyším třeba Filipa Tlitlbacha nebo toho týpka, co říká, moderuje Události, co dělal dřív toho amerického zpravodaje nebo Daniela Stacha. A jak oni mají tu intonaci prostě úplně vychytanou a přesně ví, jak prostě položit ten hlas, tón, a my do toho jenom prostě říkáme, no, vole, tak dílku tak chcípni, mi říká hlad. Nebo držu hůd. Bylo to super, vole. A vlastně to fakt říkáš, jak ti ten zobák narost, tak si pokládám otázku, jako jestli to nemáš jít zahrabat, no. Ale nebo jako ten můj problém jakoby spočívá v tom, že nebo nevím, jestli to má můj mír jako stejně nebo ne, ale já se prostě buď se koncentruji na to, co říkám, nebo jak to říkám v tomhle jako stavu, který jako jsem, takže prostě vím, že buď můžu jako relativně plynule říkat jako nějaký jako nezajímavý blbosti, nebo říkat hůř něco, co má jako nějakou informaci. A vždycky jako je prostě pro mě blbý jako to jako sklobit jako dohromady, navíc při jako živým natáčení, nebo natáčení vůbec, kdy mě to, že se to natáčí, ještě stresuje o jako trošičku, a přesně vidím, že jako mávám jako rukama jako debil furt a tak jako no. Na druhou stranu asi je lepší se soustředit na to, co chci říct, protože no, teda, jak to chci říct, protože když máš říct, co chci říct, tak řekneš, že tě bavil s Jar Jarem Binksem, takže
Takže tady ta hodnota informační bude jako špatná vždycky. Chápu, chápu. No, tak to máš hezký. Hele, ty filmy teďka konzumuješ v jakém stylu? Netflix? Já mám jo... Netflix. Nebo jsi VPNkou připojený na Amazon Prime? Ne. Ten mám jako normálně, mám Netflix, HBO Go, Amazon a Apple TV+. Takže mám vlastně 4 streamovací služby. Ten Amazon je normálně v Česku jako dostupný. Jenom jako nemá českou podporu, stojí asi 80 korun měsíčně. Jako. Jo. Takže mám ty streamovačky a ale on jako je poloprázdný. Tam je toho jako nejmín, no. Na Amazon Prime. No a když viděl nový film na Netflixu, Pieces of Woman, nebo vyjde Mank, tak vlastně už jsi takový ten, že se vlastně na to klepeš a že vlastně rád konzumuješ ty filmy zrovna skrz Netflix, nebo jak to máš? Hele, já jsem spíš to jako seriálovej poslední dobou hodně. Že Gambit, nebo koukám jako varezácký seriálovej? Ne, jako na Queen's Gambit, že na Star Trek a takovýhle věci, jako, který má taky Netflix, má jako Discovery a to. Takže jakoby hodně jako jedno na těch streamech, nebo jakoby mám, kupuju Blu-ray, mám jako milion Blu-rayů a právě na podzim jsem jako nakoukal, protože jsem si koupil na blůčku kvůli Broukovi celou Battlestar Galactiku už asi tyhle pár let zpátky a teďka na podzim jsem to konečně jako nakoukal. A co je podle tebe nejlepší seriál všech dob? Ty to víš a proto se mě ptáš. Právě. Ty vole, si hajzl. No, to se nedá jako vysvět, ale prostě můj nejoblíbenější, já nechci, můj nejoblíbenější seriál je to Buffy, Přemožitelka upíru a tohle Shameu se už jako nikdy nezbavím, ale pointa je, že jsem to jako viděl jako pohromadě celý, a když ta první série je hrozně průměrná kravina, tak v těch dalších to jde jako nahoru takovým způsobem, že jako je to prostě super a kompaktní, komplexní dílovo dospívání s démonama, který nejsou démoni, ale démoni a nedá se to prostě vysvětlit. To prostě člověk jako řekne, jako vždycky zní jako úplný debil, který prostě neřekl vole bratrstvo neohrožených nebo prostě Breaking Bad nebo jako milion dalších super věcí. Ale prostě mám rád prostě Buffy, protože jsem ji viděl ve správný čas a prostě jako pohromadě, že? Což většina lidí viděla random pár jako dílů v televizi a pak ten seriál vůbec jako nedává smysl. To jsem viděl a přišlo mi to pěkná pičovina. No, takže jako... Ale já jsem si to právě měl pocit, že si to pamatuju a vlastně mi to přijde fakt jako neuvěřitelný. A kolik to má sérií, pamatuješ si to? Ty vole, 6. A tam jako se teda zrodila ta láska k Josu Vednovi, kdy na základě toho si myslí, že i Avengers Ultron. Sedm sérií. Na základě toho si myslí, že Avengers Age of Ultron je jako kvalitní film. To si myslím bohužel pořád. A Vídon je, to je prostě primárně Buffy a je to jako se čím dál tím hůř mluvím, Buffy a Firefly. Ty se stydíš. Samozřejmě. No ne, Firefly dokážu pochopit. Uh-huh. Že tam je nějaký ten index of coolness. Jako. Jo. Serenity jako dokážu pochopit, že vlastně je v něčem fajn a Firefly je vlastně výš než Serenity, ne? To asi je jako jasný. No, já mám jako radši Front teda, protože jo. To je jako finální. Ale Buffy mi fakt přišla. Ale jako zase jakoby ten jako kravina prostě se Sarah Michelle Gellar, jakoby, která mě fakt bolela, když jsem viděl těch pár jako, random dílů. No, jasně, ale jakoby status jako status Buffy v Česku versus v Americe je jako úplně jiný, že jo? Prostě v Americe to je ten kultovní, jako důležitý, milovaný seriál a v Česku je to jako úplná prostě kravina, že jo? No tak je to takový ekvivalent čarodějek, mi to přišlo.
No, to jako vůbec, ale ne, nechci tady jako... Ne, myslím v Česku, ty... jestli mi rozumíš. Jo, no to jako rozhodně, že to je jakoby... Že takový Smallville, čarodějky. Jako záplavy, kokotin, jasně, no, tam je rozhodně. Ale to už jako nikdo to s ním nezachrání a jako hotovo. No a kdybys měl říct další tři seriály, který ne, jakoby, který tě nejvíc dostali, ale který si fakt lidi mají pustit? Hele, primárně jako Newsroom teda, to, že kromě Vídna mám hrozně rád jako Sorkina. Takže Newsroom je hrozná pecka. Tiffany Nielsen, úplně perfekt. A hele, řekl bych asi klidně 24, na který jsem jako s Infem na tom jsme těchce jako ujížděli. Vy jste vlastně ty seriálové díkové, který se rozjeli ještě před nástupem. Tý kvality TV. My jsme u těch 10 let jako dřív, no, než a to jako ono, že jo, ten jako největší hit HBO je Hra o trůny, ale pro mě je to prostě Řím, že jo, který byl od dekádu dřív a vydlážil tu jako cestu tý jako epický, brutální, krvavý show, že jo, se spoustou prostě sexu, násilí, jako twistů, napínavý drama, všechno prostě to je jako Řím a potom jako na Římě postavili Game of Thrones a to jako skledilo ten obrovský fame potom. No tak řekl jsi už tři nebo ne? Podle mě jsem řekl dva a úplně mega rychle, počkej, cheating do profilu a mám tam ještě House a pohotovost. 15 celý pohotovosti. Opravdu jsi hodně 10-20 let jiné jsem, no. Ten, jak to startovalo těma True Detectivama a... Konec minulý dekády, no. Přesně pohotovost, House, tyhle věci, no. No ale to, že ty věci byly jakoby míň vyspělejší, co se týče výstavby jakoby těch dějových oblouků na příštíma sériama, to asi vnímáš, ne? Jakože... Bylo víc jako epizodický, jasně, no. Breaking Bad, tak jako to Breaking Bad zrovna je asi sofistikovanější, ne? To přišlo, ale jakoby to kontinuální vyprávění přišlo až přesně jakoby o 5 let jako později, že jo? Nebo jako měla to 23, ale ta to měla tím konceptem, tam to jinak by jako nemohlo, že jo? Ta musela prostě navazovat jako na sebe, jako že jo, 100%. Ale prostě ten jako přelom od těch jako víc epizodických věcí, to bude jenom horší dneska už. K těm dnešním, že jo, kontinuálním. A pak je ale jako zase vtipný vidět, že když Disney udělá Mandaloriana, který to otočí naspátek a vlastně tam jako lidi čekali kontinuální jako velký dobrodružství a oni to udělali epizodický a byl jako na to hejt, tak zase jakoby to jde maličko naspátek, že jo. A to jako zase tím, že Netflix pouští jakoby ty seriály pohromadě a vlastně najeli na ten trend jako bingeování a lidi si na to hrozně zvykli. Ale pak vlastně ty okolní streamy řekli prostě ne a že jo, Disney Plus nebo Amazon jako The Boys, to se vydává po týdnu, že vlastně jsi jako naspátek k tomu jako dílu týdně a je to jako zase trošku krok jako naspátek ten posledních pár let. No a ty máš radši co? To mě vlastně zaujalo, když teďka Táňa, no. Nebo já nevím, to psal, myslím Táňa Zaboudila, nebo já to psal, že se mu vlastně stýská po těch časech, kdy vlastně to máš po těch týdnech a vlastně to v tobě jakoby zraje, protože já třeba vlastně, když jsem koukal na to Království Larse von Triera nebo Bratrstvo neohrožených, tak vlastně opravdu si prožiješ to ten jeden večer, druhý den to v tobě doznívá, čtvrtý den si na to vzpomeneš a za týden si vychutná, že vidíš další díl. Tak ty vlastně... Hele, v tomhle jsou jako nejlepší příklady, které jsou vlastně Hra o trůny a ten temný případ, že jo. Vždycky byl díl a pak všichni týden jako řešili, co to znamená, co se bude dít a pak byl jako další díl.
a jako dál se řešilo týden. Právě proto jakoby to řekli tvůrci The Boys, který první The Boys šli pohromadě se 8 dílů čus a ty druhý jakoby Boys šli, že dali, myslím, 2 nebo 3 díly pohromadě a potom jako po týdnu další a právě řekli, že chtěli mít přesně ten jako zážitek, že ty lidi budou moct týden řešit, co bylo v posledním díle The Boys a prostě cliffhanger na ten další rozebírat a vlastně marketingově, že to můžou mnohem líp jako pocítit, než když jako nasypou 8 dílů a prostě nazdar. Viz Queen's Gambit, že jo, který šlo vlastně pohromadě, to jako hodili na Netflix a pak vlastně ten seriál jakoby nabíral ty diváky hrozně pomaličku postupně, protože ty lidi jakoby to jako neřešili jakoby týdně, ale prostě, že najednou ty lidi to viděli celý a prostě doporučili to dál a ten proces byl vlastně úplně jiný. No já myslím, že oni jako nabírání. No, jako rozhodně ne. Jakoby víš co, něco jiného je to pouště do televize, kde potřebuješ držet tu kontinuální pozornost. No, jasně. Nebo na ty menší platformy. Zatímco na tom Netflixu to máš vlastně fakt jako mrtě, jakoby relativně, když jo. Třeba sleduješ ty seriály. A když prostě tam máš navíc tu 8-hodinovku Queen's Gambit, tak je to pro ně super, že jo? Ta otázka, kterou si pokládal, pro mě jsou jako lepší seriály, který pustí rovnou, jelikož nemám problém jakoby to prostě binge-nout jako pohromadě přes víkend 8 hodin jako nazdar. Ale prostě vím, že je kupa lidí, která to jako nedává, který si prostě pustí díl a po díle už by šli jako dělat jako něco prostě jiného, víš co? Že jakoby sednout si a prostě koukat na něco jako kontinuálně 6-8 hodin jako nebo po jednom díle usnou nebo jako víš co? Že kupě lidí to jako nevyhovuje takhle. Breaking Bad jsem za 2 sezony usnul jenom jednou, takže. No a seriály jsme teda probrali a filmy, tam bys řekl co? Takovou top trojku. Vzpomínáme tvoji uchylku k Jar Jaru Binksovi. Binks je určitě nejlepší film všech dob, můj nejoblíbenější je Forrest Gump. To je taková neotřelá volba. Taková Shawshank nebo Gump. Za to by tě Kamilfa pochválil, jak říkal, udělen filmové kritika je bojovat proti filmům, jako je Forrest Gump. Tože daleko zase, prostě vím, že na Gumpa jsem prostě od malička koukal jako s tátou a je to ten ultimátní mix prostě emocí, že jo? Ty jsi mě poslouchal minule. Že opakuješ to, co jsem říkal já, že jsem se na to státu udíval v tom kině. Aha, no ale jako doma, já jsem prostě doma s tátou prostě koukal jako na toho XX a s mamou jako taky, ale prostě ten Gump se mi jako zaril jako do mozku jako ten nej jako čistší jakoby mix toho jakoby, že jo, smích a slzy. Prostě umí to prostě perfektně pobavit a umí to perfektně dojmout. A to je pro mě jako asi nejvíc, co mi film jako může dát, no. Bohužel pro někoho asi nebo tak. Takže prostě na ty filmy ty chceš koukám jako na odezvu. Ten emocionální prožitek, jakoby. Proto podle mě, že jsem koukal prostě na 15 sérií pohotovosti, protože to prostě, tam umírali lidi často. Díme to jako emoce, že jo. Jako ze člověka, což já u těch, tím jak jsem jako robot, který nemá rád normální život, že jo, tak jako vyhledávám ty umělý emoce ve filmech. No a druhej? A druhej bych dal Společnost mrtvých básníků. Což je teda taky hodně takový vlastně emotivní film, takový ten. To je vlastně to samý, že jo, to umí rozesmát a rozbrčit a prostě Robin Williams je podle mě, nebo je byl nejlepší komik všech dob, jako, nebo nejvtipnější jako člověk. Prostě vůbec. Jako. Vlastně Robin Williams v básnicích a v Dobré ráno Vietname je to nejlepší, co může být.
Ty vole, mě Robin nevím, že byl moc sympatický, ale vím, že jsme v tomhle byli vždycky na opačných sférách jako spektra. Opačné že prostě hrozně, podle mě to bude korona klepe na dveře. Že Robin Williams, podle mě ten jeho mozek prostě pracuje pětkrát rychleji, než jako když vidíš jako s ním nějaký rozhovor v talk show prostě na jako 10 minut, kterým prostě on proběhne jako 10 jako různých postav a prostě úplně jako nejvíc, no. No, takže nevím, ale mně prostě nepřijde místy, jako by mi přijde, že rychleji mluví. Mně třeba v tomhle úplně nesedl ten jeho speech na těch Zlatých globech, který všichni psali, jak je strašně geniálně vtipnej. Pamatuješ si, jak přebíral tu honorary award? To se nepamatuje úplně jako... Tak se naschvá půst, nebo až si to naši posluchači, no, kteří vydrželi do... Nevím, ty vole, to všichni čtyři lidi, kteří jsou moji kamarádi, jak... No, jak přebíral na Zlatých globech tu Cecil B. DeMille Award, což by je prostě za celoživotní dílo, tak prostě měl, jako říkají, geniální speech, jo. To prostě 7 minut má takový speech, který mi přijde, že hrozně jakoby rychle mluví a má tam jako furt nějaký frky. A ty vole, vlastně ani jsem se u jednoho nezasmál, přišel mi takový, nevím, takový na sílu. Prostě já ho jako fakt uznávám, přijde mi jako fajn, naprosto rozumím přesně tomu rozporu mezi člověkem, který je v depresích a zároveň se snaží bavit lidi. Yeah. Protože tomu vlastně rozumím, když jsem byl v depresi, jaký jsem třeba se snažil bavit lidi a jakoby chápu to. A je to, je on je prostě jakoby dobrý, chytrej, občas vtipnej, ale místy mi přijde prostě, nebo nepřijde mi, že ta role, kterou mu přisuzuješ, taková ta vlastně úplně maximální, tam prostě přijde přehnaná. Si prostě nemůžu pomoct. Strč si ho do prdele. Prostě on má prostě blbý to, že on má spoustu populárních, hrozně průměrných prostě filmů, ale to má jako většina komiků, že? Když jako vidíš jakoby stand-upy prostě top komiků a vidíš těch prostě filmy, kde jsou jakoby narvaný do té škatulkové role, tak jako vždycky v tom stand-upu je to úplně jinde, že jo. A prostě Robin podle mě párkrát jako trefil perfektně ten film. Dobré ráno, vlastně společnost mrtvých básníků. Hunting. Dobrý byl Hunting. 3 filmy má jako top, že jo. Vždycky si dal 10 let na čas, a než natočil těma průměrnostma se probral s něčemu dobrým. Když jmeš jako Eddieho Murphyho, tak Eddie Murphy taky, že byl ta stand-upová ikona a teda má jako Policajta z Beverly Hills a má jako záměr a má pár jako filmů, ale jinak má, že jo, milion podprůměrných, jako Eddie Murphy komedii, který jsou jako peklo, ale zároveň víš, že on jako komik je prostě top a že pro ty komiky je jako těžký prostě být jako vtipný jako v nějakým prostě v filmu, který má jako daný scénář, který prostě má ty mantinely, že jo. Je to podle mě jako těžký trefit. Dobře, nebudu ti to brát. No a ten třetí? Třetí mám tam Casablanku, co jsem se podíval do svojí topky na CSFD. Ale místo Casablanky řeknu Master and Commander a Tenkrát v Americe, takže 4. To mi schválíš, podle mě. Tenkrát v Americe schválíš, ale Master and Commander mi přijde, jako by to by nepřijde, že to je lehce nedotažený, že to není úplně do úderný. Jako, tam je to jako trvalo, že jako když jsem to viděl poprvé, bylo to prostě to fajn jako námořnický film, který že totálně smetli Piráti z Karibiku v tom stejném roce, ale pak jsem to prostě viděl po 5 letech a pak jsem to viděl znova a jsem to viděl prostě, nevím, po 5, tak už jsem byl jako úplně z toho, jako že je to fakt prostě ta jako perfektní, precizní práce, která už se jako nikdy prostě nezopakuje, už prostě nebudeš mít jako velký jako námořnický dobrodružství jako na lodích, které prostě budou reální. Už se to nikdy natočí. Už jako natočí. Pokud jako někdy, tak a to bude... Většina lidí za to bude asi ráda. Polodigitální jako šílenost.
No, ale vlastně nějak jsem si k tomu jako časem našel jako cestu. Prostě víš, jako, že nějaký ty prostě filmy nejlepší své oceníš na první pokus a nějaký, když jako po 10 letech zjistíš, že si to pouštíš každý 2 roky, tak je to asi jako super. Víc, než jsi myslel jako na začátku. Když jako Abramsův Star Trek třeba. První. Když jsem jako viděl první Abramsův Star Trek, tak byl jako super a prostě měl slabší finále, řekněme, ale pak prostě vím, že každý rok prostě si ho dám jako znova a baví mě jako víc a víc. A když jako by ten konec a ten záporák pořád nejsou jako úplně top, tak prostě 90% toho filmu je úplně jako maximálně jako dynamická prostě akční šlaha, kterou můžu vždycky vidět. Když mám jako, když jednou sporadicky za 5 let mám jako doma návštěvu, tak vždycky do Blu-ray poličky, šahnu do Blu-ray poličky a prostě pouštím buď, jo, pokud to lidi neviděli a prostě řekneme si, dáme dobrý film, šahám buď po Star Trek nebo po Kingsmanech. Taky ty prostě univerzální nářezový akční jízdy podle mě jako pro každýho skoro. Jakože Kingsman bys dal za 5 hvězdiček, jo? Ne, to bych jako nedal. A prostě když jako chceš jako někomu, kdo to nezná, pustit jako na večer jako nějaký jako zábavný akční film, tak jako šahám po těchto věcech z nějakého důvodu. Prostě se to za ty roky vyselektovalo. A nebo dáte koné, že jo? Ve mně třeba tady z těch věcí, co jako, tak ve mně jako dozrály. No. Tak já tam mám, teďka jsem to viděl, teď jsem to si zapomenul. Jako samozřejmě tam pár takových těch kusů mám. Počkej, tady jsem to viděl u... Jo, jsem to ztratil. No, teď se odpojí tolik lidí, že už se stalo. Ty vole, už je všechno. Padnem... Ale mám tady 5 hvězdiček, prostalo se jedné noci, to jsi určitě viděl. To je to 34? Jo, Clark Gable, ne? Jo, to se mi podle mě tak moc jako nelíbilo, si myslím. Zrovna. Ty vole, tady jsem to měl a teď jsem to úplně ztratil. Hele, mimochodem, koukal jsem na tomu Movie Zone Live Silvestrovský. No. Tak si procházeli profily a šel jsem se podívat, co byl první film, který jsem ohodnotil na CSFD. No. A je to, dal jsem plných 5 hvězd a filmu pan Rosnička s Nicolasem Cagem. To si jen prdel. To je moje první hodnocení na CSFD pan Rosnička. Za 5 hvězd. A to bys dal i dneska? Hele, já si ten film vůbec nepamatuju. Ale přesto tě hluboce zasáhl. Vůbec nevím, jako o čem to bylo. Dívej, to bylo taková feel good pocitovka, tak si myslím, že asi si pozorová emocionální. Hele, první je Bůra pan Rosnička, druhá je za Bůra dokument Síla lidskosti Nicholas Winton a třetí film hodnocený je Zabůra, jsou 4. Star Wars. Jo. No já už to, jo, tady to mám. Já jsem myslel, že už jsem, jak je to na pivu s Tývalem, takže už jsem těch piv měl moc, ale už jsem to našel. Batman se vrací a Starsky háč, to mi přijde takový vlastně příznačný kombo v tom, jak to v člověku může dozrát. Že vlastně Starsky háč je vlastně z jedné perspektivy taková vlastně klasická Fred Peckovská 80, která je vlastně fajn, zábavná, má tu super retro stylizaci, že jo, Steelers Vilsnem jsou vtipný, má to spoustu momentů a kamea a menší rovičky a Ferrell a Snoop Dogg a takový moment a makový moment, ale pak prostě uplyne a tak si to pustíš za rok na party s kámošema na projektu. No. A pak, si rok, vole, že jako to, a pak si to pustíš sám a pak si pustíš soundtrack a pak si vlastně uvědomíš, že za těch 16 let
co to prostě existuje, tak tady těch jako body komedií, myslím fakt takových těch rizích, nebo vlastně komedií, které jsou třeba retro, vzniklo lepších, já nevím, kolik, nula a podobných třeba pět, nebo dvě, ani mě vlastně nenapadají. Tak prostě pak tomu musíš dát pět hvězd. Hele, my jsme na začátku korony jsme s Kvelkalimem Sepsonu a se Štěpánem jsme si dělali sobotu večer jako Netflix Watch Party, že si prostě pustíš Netflix film jako zároveň, že máš tam jako chat a koukali jsme na Superbad a na Tropickou bouři. Jsou ty komedie, který jako vytáhneš po dekádě a prostě pořád jsou super, že jo? A mně přijde, že tady ten typ komedii vlastně už nevzniká, jsem mám pocit nějaký. Pohřbený, jak jsi viděl. Vůbec už. No a druhý ten Batman se vrací, že jo, to je prostě film, který vlastně na něj jdeš v tom roce 92 a my jsme byli v roce 89, nebo vlastně v Česku to bylo myslím 90, tak jsme normálně byli, mi bylo 7, tak jsme byli s tátou, že jo, na Batmanovi a vlastně to bylo cool a přesně byla ta, bylo tam to auto a pak tam byla ta stíhačka a Joker úplně super demonický, který je dneska úplně směšnej. A pak když o 3 roky později na to Batman se vrací. A teď vlastně je to přijde nějaký divný, jako teď tam takový ošklivý lidi a ošklivý věci. Na postav, že jo. A furt se tam prostě, a teď prostě někdo ukradne kojence, ty vole, také, co se to stalo, o hodinu předtím kojenec sežere prostě kočku, tak si říkáš, ty vole, že to kurva jsme. No ale uplyne fakt jako 30 let a ty vlastně vidíš, že je to takový ten nejryzejší komiks, který je vlastně stylizovaný, zároveň má tu hororovou atmosféru. Teď jsem přesně čet od Pavla Soukupa juniora, který vlastně dostal tu Emmy za Marty is Dead, že tam píše, že je to prostě pro něj jakoby jeden z nejlepších vánočních filmů všech dob, ale protože je to prostě úplně taková ta rizí komiksovost a ty Vánoce tam jsou, ale je to fakt taková ta rizí autorská, výtvarná, propracovaná vize, která už by dneska nikdy nevznikla, protože je vlastně totálně scary a je vlastně šílená. Ale tahle zarputilost a tady ta jakoby řeřavost, to, že prostě ty postavy všechny tam jdou úplně na hranu. To mi na tom prostě přijde geniální. A když jsem to viděl prostě poprvé 5x, 10x, jsem to dával 4 hvězdičky a pak jsem to si to pouštěl furt dokola. Viděl jsem to za život třeba 40x. Pak jsem si to furt dokola pouštěl prostě na tý Nova Cinemě nebo na VHSC a najednou mi to přišel fakt jako, že někdo měl v té době koule a že je to vlastně strašně osudový a že je to prostě krásný. Hele, já mám k tomu tu šokující pointu. Víš, kdy jsem to naposledy viděl? Včera. V sobotu. Protože jsem přes víkend jsem jako dostal k Vánocu od Daniely Batmobile, ten jako velký Bartnovský z Lega, že jo. Vlastně logicky, když jsem ho jako stavěl, tak jsem koukal přitom na 4 původní Batmany jako za sebou a právě, že ta dvojka je jako úplně totálně crazy a je tam nejvíc šílený, je tam to, že tam je hrozně moc jakoby scén, kdy vlastně tučňák chce naklátit Catwoman. Protože tam jsou scény, kdy on jí dává hrozně jako posteli, dirty ty sexuální návrhy a je to fakt jako úplně hrozně scary a hrozně chápeš McDonald's, který si odmítli prodávat jako ty Happy Mealy, že jo. To prostě dneska v Marvelovkách by to prostě nikdy nebylo, kdy tam prostě nechutnej Danny, kde by to tam jako líčí, jak vole mu donese pantofle na hotelovej pokoj a oni tam hrozně vojede a opět se to čuměl jako cože, ty vole. No ne, ale pro mě tam strašně silný ten konec, jak on si urve tu hlavu, jako tu masku. Kde by the way, tam je ten přík, kdy on nemá jako na očích ten make-up, že jo? To je hrozně vtipný. Prostě on jako na ní jako, on jí říká ten svůj monolog, prostě na ní, a on má ty oční stíny furt, a jde k ní blíž a blíž, a v tom posledním střihu najednou jen jako nemá a serve tu helmu, že jo? A
Nesmíš to takhle analyzovat. A mně to přijde hrozně krásný, že on vlastně se zbaví ty identity pro ní. No, no, jasně. A řekne jí, že ji vlastně miluje a že to nemá dělat. A ona je stejně tak prostě rozervaná, tak v kundě, že je to prostě stejně... No je to prostě, mně to přijde úplně strašně příznat. Mně přijde, že to má ten existenciální přesah, větší existenciální přesah, než chodit do práce a mačkat píchačky, jak děláš ty. Tak mi přijde opravdu, že je mnohem silnější servat tu masku a chtít jí zachránit a stejně se to nepovede. Je to prostě, mně to fakt přijde nádherný, hrozně plodný film. Takže jak jsme k tomuhle došli? Ale už nevím. Jo, že jak to zraje, ten Master of Commander, jak to vyzerá. Jo, no, ty filmy po letech, který doceníš, když je vidíš po pátě, najednou si říkáš, aha, film je to vlastně hrozně super, jo. No, hele, tak já myslím, že jsme to probrali docela intenzivně, můžeme si dát ještě tak za rok opáčko. Ještě mi řekni teďka aktuálně, ať máme i nějakou hodnotu, který tři filmy bys doporučil, ať si teďka lidi pustějí, jakoby, myslím, z aktuální nabídky třeba posledních tří měsíců? Napadá mě stoprocentně ten Riz Ahmed bubenický, Sound of Music, ten, ne, Sound of Metal. Kecám, Sound of Metal, to je na Amazonu, což je drama o, je to jakoby z produkce a z příběhu Dereka Cianfrance, což je autor, že jo? Place Beyond the Pines. Blue Valentine. A přesně tak. Blue Valentine, to, boží film, Blue Valentine. A tohle je hrozně prostě podobný. To je prostě příběh bubeníka, který přijde vlastně v oslu do velké míry. A říkaj, o čem to je, já si to chci pustit. Jo, to, no, ok. Taky si to prostě, nevíte západku. Je to západku, dobrý, je to dobrý. Čím nepárejte, je to pecka. No. Takže a teď mě, počkej, já si musím čítovat. Já jsem si stáhl Sound of Metal, tak jsem rád, já vím, čem to je, ale mám to i stažený. Mám jako tady super a klidně můžu znova doporučit Chlast, který já si už tu na lidi viděla, ale Chlast, nový Winterberg s Macem Mikkelsenem, který rozebírá vlastně alkohol z mnoha úhlů a vlastně já jsem jako čekal jako logicky, že to bude ten klasický film o tom, že alkohol je jako špatný a má jako špatný následky, blablabla. Ale to bude mravokárné a přitom je to takové realistické. To je hrozně plastický. Je tam prostě jako vy všechny možní úhly, který jdou jako vymyslet a je to hrozně super. A třetí bych mohl říct, nevím, asi nic jako nebo tak jako ty velkochodci, že jo. Nový animák Toma Moora, nová prostě fantasy s unikátní prostě vizuální barevnou stylizací a je to prostě, jo, ty jsi to neviděl, nebo jo? Já jsem to viděl. Velkochodce. Ty jsi viděl a taky asi byl jako happy. Jsem taky dal do top 5 nejlepších filmů a jako super a bavilo mě to o dva levely víc než Píseň moře. To mi přišlo trošku lepší, jakoby, ale to je x let jako naspáty, takže už si tak moc jako nepamatuju. No. Ale velkochodci určitě a je to takový. To jako dělá, je super. No. Takže máš docela vkus. Ty novinky asi takhle jako dobrý, no. Není tam žádná Buffy tentokrát jako šílená. No, ale tak je tam Sound of Metal, ten asi, říkám, mám ho ten nachystaný. Ten je vážně super, jako. To je ten jako zážitek, který s tebou jako zůstává a úplně ho hrozně ho prožíváš a hrozně se stavíš do pozice toho hrdiny, kdybys ty řešil to, co bys vlastně jako dělal. Je to hrozně jako velký prožitek. No, tak jsme to probrali, tak doufám, že třeba neprobrali jsme spoustu věcí ještě furt. Tak dáme do roka a do dne to zopakujeme. Dáme sequel. Pustíme se do zase dalších to.
mezi tím v obědu celou redakci a vyspovídám spoustu slavných lidí, slavnějších. Relevantní hosti, který mají co říct a mají vkus a někoho zajímají, chápu. Mě to napadlo, když zrovna před dvouma doma někdo psal, ať vyspovídám Karla R. Že by si ke mně mohl přijít, na rozdíl od můj zlovaj. No, tak třeba ještě kdy přijdeš. Hele, měj se tam na té vesnici dobře a já myslím, že to třeba to lidi zaujíme. No. Jestli to nezaujíme, jak mají smůlu, no, tak jako... My jsme právě přetočili. Pořbil jsme tu špetku pověstí, kterou možná jako někde mám. To. No, to je dobře. Tak já to vypínám. Dobrý, tak čus. Zdar.